dokumentu konference o činnosti československých zpravodajských služek v Rakousku. Ještě než zahájíme druhý blok, dovolte, abych mezi námi přivítal jeho excelenci českého velvyslance ve Vídni, pana inženýra Jana Sekra. Požádal ho o krátký proslov. Dobré ráno. Děkuji, ale určitě máte promočení. Já jsem vás chtěl představit všechny tady. Nikoli přivítat, ale velmi poděkovat za organizaci této konference. Já jsem první měsíc novým českým velvyslancem v Rakousku. A už dávno jsem slyšel paní ředitelku a slyšel pracovníky, co na téma diskutoval. Jsem rád, že se systematicky tomuto tématu věnujete, protože nejen protože to pro mě má jakousi symboliku, že v tom domě, kde je dnes otevřené české velvyslanectví, kde jednou za týden se konají tak dvě, tři akce a symbolizuje všechno ostatní, než tohleto období a snažíme se činit pravý opak. Tak prostě to přesně všichni víme, že v těch prostorách, stejně tak jako na naší vojenské misi v západním Berlíně a na dalších místech, se v letech nesvobody a totalitního režimu konaly akce a operace, o kterých my sami víme málo a musíme se s nimi seznamovat díky naší systematické práce. Ta práce je možná jedním v kontextu s našimi rakouskými přáteli, ale my s ním potom přináší hmatatelné výsledky, tak jako moje zkušenost z Německa, kdy ta komise pro zpracování historie SED profesora Manfreda Wilke asi tak už před 10 lety vlastně systematicky například dokumentovala to, co udělal nedávno pan profesor Kárner, váš spolupořadatel, a to tahle knížka HALT, kterou asi tady jste měl možnost představit, jako včera. V rakouském tisku už představila byla. Prostě chtěl jsem říct, že s rakouskými sousedy tenhle smysl má. Naše velvyslanectví je otevřeno jakýmkoliv nápadným myšlenkám, ideím i parciálním projektům a rádi je podpoříme. Ať už konání konferencí, seminářů u nás, anebo i určitou pomocí při archivním bádání či spolupráci s rakouskými institucemi. Já si myslím, přijal tohle programu na ty správné body dnes, takže se velice těším, že budu moci se dozvědět něco víc o tom, co se v naší budově na Penzikové štráce vlastně vystalo. A věřte mi, že teda je to sice moje první akce z historiky v mé funkci velvyslance, ale chci se tomu věnovat tak, jak jsem se tomu věnoval v Polsku a předtím v Německu, velice systematicky a nebude to prosím jako frázi a můžeme se tam taky promluvit o tom, co všechno můžeme společně vymyslet. Takže v druhém dní konference hodně zdarů a chtěl jsem se omluvit, včera jsem to nemohl mít, protože byl současný ministr školství na návštěvě zpěti rektory a ve svém mluvě o spolupráci vědců, archivářů a letrů. Takže děkuji. Dovolte, abych zahájil druhý panel konference, který se jmenuje Rezidentuře Vídně. Rezidentura Vídně byla podle pravděpodobně nejznámějšího, nejznámějšího příslušníka Ladislava Wittmanna takovým oknem nejenom pronikání do Rakouska, ale pro konfrontaci se Západem. Asi si ten dnešní den to prokáže a váží na to, co už si tady, o čem jsme tady diskutovali, včera. Ještě než předám slovo prvním referentům, tak bych rád omluvil účast Petra Bořáčka, který se omlouvá vzhledem k pracovním povinnostem parlamentu, musel zůstat v Praze. Takže jeho příspěvek dnes bohužel neuslyšíme, ale bude připraven v publikaci avizované knížce. První příspěvek je společným výstupem dvou kolegů, dvou odborných asistentů, Ludwig Boltzmann Institut, Kateřiny Lozoběkové a Filipa Lesiaka, a vlastně shrnuje poznatky dosavadní stav výzkumu kolem
československé rezidentury vyvíjí. Prosím. Dobré ráno, vážené kolegyně, kolegové, dámy a pánové. Já bych tady ve svém příspěvku, myslím, že to s Filipem doplňoval, začnu já. Filip potom doplní to, co jsem zde sdělila, s tím, že já bych jenom na úvod podotkla, že já jsem tu sice za Ludwig Boltzmann Institute Fields Glasgow Workshop, ale k tomu našemu výstupu jsme se nedostali bez aktivní pomoci mých studentů Liberecké univerzity v České republice, kteří bez zesporu nám pomohli, tady posledně sedí a jedna z nich bude potom později hovořit. My už jsme slyšeli, že ta vídeňská rezidentura bývá označovaná za jednu z nejdůležitějších rezidentů vůbec, které vlastně československá strana měla, už to tady vždycky zdůraznil a zmínil. Já si trochu říct, že ale tohleto tvrzení je vlastně tvrzení, které se neopírá, alespoň podle našich dosavadních poznatků, o žádná reálná fakta. Se nepodařilo zjistit, kdo první přišel s tím, že vlastně ta vídeňská rezidentura je tak extrémně významná, ve srovnání třeba i s těmi ostatními. On to tady zmiňoval Ladislava Wittmana, my jsme se dneska ráno o tom bavili při snídani a Dieter mi potvrdil, že ani samotný Wittmann ve svých pamětech nezdůrazňuje, že by ta vídeňská rezidentura byla tak extrémně důležitá a významná. Jak se tedy došlo k tomu, že vídeňská rezidentura je takto označována? To byla jedna z našich otázek a zároveň ten náš výzkum se snažil zodpovědět na to, zda ta vídeňská rezidentura skutečně tenhle význam měla. Známy dosud postrované materiály uložené v archivu bezpečnostních složek o této skutečnosti, tuto skutečnost by byla tak významná, zatím vyloženě nepotvrzují. Je třeba ale říci, že tam narážíme na určité metodologické problémy, totiž nemáme de facto možnost, jak tu rezidenturu porovnat. My máme totiž výrazný problém s odbornou literaturou a výzkumem obecně. Když jsme se na to podívali, tak de facto neexistuje dodnes pořádně ucelená studie, která by analyzovala činnost rezidentur v rámci tedy studené války v těch jednotlivých státech. To znamená, že tady porovnáváme něco, co vlastně nemůžeme porovnat, protože ty výsledky objektivně nemáme. Literatura, která existuje k této problematice, má většinou charakter dílčích studií, kdy je analyzován nějaký krátký určitý problém. Případně v řadě případů se jedná o klasické případové studie, které samozřejmě mají určitou vypovídající hodnotu, ale pro komplexní zhodnocení, alespoň podle mého názoru, nepostačují. Když bychom si vzali personální databázy, které třeba jsou, podívali se na tu vídeňskou rezidenturu z pohledu kvantity třeba těch pracovníků, tak i tady musím říct, že to tvrzení, že by se jednalo o nějakou výrazně významnou rezidenturu, začíná trošičku pokulhávat. My jsme prokázali celkově možné databáze, když jsme hledali ty pracovníky vídeňské rezidentury, a hrubě se dá říci, že výrazně více informací najdete k rezidentuře ve Spolkové republice Německo, ve Spojených státech amerických. Obdobný zhruba, obdobný počet těch lidí, kteří na té rezidentuře působí, najdete pro rezidentury francouzskou, italskou. K obdobnému výsledku jsme potom došli i při porovnávání v hrubém vyhodnocení operativní korespondence. Otázkou tedy zůstává, kdo s tím názorem přišel, to se nám nepodařilo rozklíčovat. Já bych řekla, že na té rakouské straně bezesporu výraznou roli hrají média. Jakmile to jednou je tvrzeno, tak se to začne opakovat, až se to stává pravdou. A to pravdu se to stalo i na té české straně. Já musím říct, že například v době opět vyhrocené kauzy Žalmuta Cilka v roce 2009 už se zesnulý Jiří Hruša sám několikrát zdůraznil, že se jednalo o nejvýznamnější rezidenturu, na které pracovalo 50 lidí. Kde došel tomu číslu, mě zrovna tak nebylo úplně jasné. To znamená, jedna z těch otázek, zda to tak bylo či nebylo, zůstane, domnívám se, po dnešním dnu ještě nestala z vyhodnocení. Kdybychom se podívali na pravenou základu, kterou my jsme tady používali v této fázi výzkumu, samozřejmě jsme museli vycházet nějakého kritického vyhodnocení, co tedy použijeme, co budeme používat, protože máme omezené personální i časové možnosti. Jedním z těch našich cílů bylo vytvořit jakousi personální databázi lidí, kteří na té vídeňské rezidentuře působili. Já jsem tady jenom vzala takový krátký příklad, co jsme do té databáze, jsem trošku zkrátila, protože to nejdůležitější data, která jsme se pokusili shromážit, kdy jsme se snažili tady najít jak jména těch lidí, datum narození, jejich krycí jména, dokudy na té rezidentuře jsou. Potom to třetí den, jsem samozřejmě ekonomizačně to jejich legalizační funkce, to tak, jak to přichází do Vídně, kde vystupují samozřejmě pod tím krycí
a jejich reálnou funkci, kterou na té rezidentuře plní. Ta práce byla poměrně velice náročná, časově náročná, takže i práce velké míry dost mechanická. Musím říct, že tady právě výrazně pomohly naši studenti. Podařilo se nám dodnes identifikovat asi 186 jmen, kteří na té jedinické rezidentuře působili. Určitě to není konec, počet konečný, protože neustále se občas někdy někdo objeví, nebo se ta data upraví, třeba řekněme, že se tam ještě jednou ten člověk vrátí, nebo přes kým přišel a neobjevilo se to třeba ani už v jeho personálním spisu, nebo v jedním které z těch databáz, nebo v nějakém jiném typu dokumentu. Přesto bych si troufla říct, že výrazně ten počet nastoupne. To si myslím, že ne, že to je zhruba realitě. Ta databáze se ukázala jako klíčová a dobrá třeba i při práci s dalším typem právě, jako byla třeba operativní korespondence nebo údaje v jednotlivých svazcích, ať už objektových nebo svazcích vedení na zájmové osoby, ať už takové či makové, z jednoho prostoru, protože v těch materiálech se většinou mluví o těch krycích jménech. Vlastně člověk díky této databázi mohl trochu rozklíčovat, o co tedy jde. Já jsem říkala, že dalším typem právě nedovedla operativní korespondence, kde nám bylo zpřístupněno zhruba polovinu materiálu, které jsme požadovali, s tím, že tam ta druhá polovina podléhá nějakému stupni utajení, na který prostě nemáme nárok, což samozřejmě musí nějakým způsobem reflektovat nebo respektovat. Třeba se podaří do budoucna se k ní dostat. Já jsem jako neznalec operativní korespondence, prostě se výrazně těšila, očekávala jsem napínané zprávy a detektivní příběhy. Samozřejmě přišlo zklamání, které asi provází každou z operativní korespondencí pracovat. Ta operativní korespondence je většinou takový typ svazku, kdy jsou organizační dotazy mezi pravou lustrační požadavky, zprávy o prověřovaných osobách, adresách, telefonních číslech, záznamy schůzek. Často je to velice strohé, ty informace, část je startovaná, když třeba nejde přečíst. Najdete tam ale třeba i cena samozřejmě, ale když máte kliku, tak tam najdete třeba informace o provalech a řady dalších věcí. Pravda ale je, že na to ohromné množství materiálu, které to jsou tisíce stran, tak ta výpovědní hodnota je samozřejmě tak jako u všech těch materiálů, s kterými pracujeme, někdy sporná, ale vlastně to vynaložené úsilí analýzy tohoto materiálu ukazuje také své limity. Já bych tomu jenom podotkla, že právě ta databáze v případě práce s operativní korespondencí se ukázala jako velice zdařila jako dobrá. Já už jsem říkala, že jsme používali i svazky nejrůznější povahy, s tím, že bych tady zmínila jeden problém, který zase jako trošku to Rakousko, jako ten pupek světa nám dá do pozadí. Ty svazky, které se věnují problémy se Rakouska, kde je zmíněna ať už rezidentura nebo prostě, řada dalších věcí, tak je třeba říct, že jsou velice často spojeny s problematikou Spolkové republiky Německo. Že dostanete svazek, kde jako hlavní téma mluví Rakousko, ale zase v podstatě se jedná o Spolkovou republiku Německo. A ve výsledku o tom Rakousku třeba ze 100 stran tam najdete stranu 1. To znamená zase ohromná práce prostudovat to přečíst, protože nemůžete to vynechat, prostě nejde to, nejde to, nejde to, ale je to prostě věc velice náročná. Svazky zaměřené na jednotlivé případy a osoby, ať už spolupracovníky nebo sledované, nám mohou podat samozřejmě důležitější informace k rezidentuře bezesporu ano. Je třeba ale říct, že v tom množství, s kterými jsme pracovali, tak jsou spíš takovou třešničkou na dortu, když už chcete něco výrazně konkretizovat, něčemu dojít, anebo když se nám podařilo třeba toho, dejme tomu, vůbec já jen tak kontaktovat, ale jsem rozhodl, na případě případ na lista, která se poznala, který tu čest mluvit, tak to někdy za se dostaví do trošičku jiného světla. Začínáme pracovat, což si myslím, že ještě trošku limit a doufám, že to brzy. Nahradíme s těmi trojkovými svazky, které vlastně by celou tu síť měly výrazným způsobem rozumět. Tímto tady shrnujeme jasné, že jsme nevyčerpali veškeré pramené zdroje, já se tomu ještě vrátím. Ale domnívám, že z časových i prostě personálních důvodů jsme do toho dali, co jsme mohli. Naším myslím, že jsme relativně pyšně tahle personální databáze, která nám vlastně vymáhá výrazně dál. Kdybych teď zkoumala poznatky. Časové vymezení rezidentury. Od kdy do kdy? Kdy přesně byla zahájena činnost vědecké rezidentury, není úplně jasné. A já si trochu říct, a trochu to bych to včera potvrdil, že to vlastně pravděpodobně ani nikdy nedohledá. Přesný zájem činnosti na té rezidentuře došlo. V seznamu příslušníků první zprávy SNB o opuštěných a přemístěných
kteří byli zařazeni k jednotlivým rezidenturám v letech 51-82, se objevuje jméno Ladislava Kouby, krycí jméno Soukup, který měl ve výhodu působit v letech 49-51. Já jsem si s Prokopem zkoukal, že ten rok 1949 bude pravděpodobně tím rokem skutečně nějakého počátku. S tím, že je ale třeba říci, že se jménem prvního rezidenta se setkáváme v roce 1954. V roce 1949 podle Prokopa, děkuji za tuto informaci, neoficiálně tu funkci rezidenta zastával Vondráč, kterého my známe z kauzy Unosu Vávry Staříka, který byl později souzený v procesu s barákem. Na to narazil právě, když počítal ty záležitosti kolem baráka, když dělal práci v baráku. Tak to jenom k těm počátcím, jinak první informace v operativní korespondenci se objevuje, kterou jsme zatím dohledali, samozřejmě možná, že tam je nějaká předchozí k roku 1950. Činnost rezidentury byla ukončena 89-90-91, v tomhle ten první to by říkal, že našel ještě 12, ještě v roce 91. Údajně vykonávat svou roli. Sídlo, tak co není nic překvapující, už jsme tady slyšeli, to hlavní sídlo centrála Československé rezidentury se nacházelo na velvyslanectví, kde máme zástupce velvyslanectví. To nebylo žádný tajemství, ostatně jednalo se o klasický postup zpravodajských služeb obecně a pravděpodobně zpravodajské služby velvyslanectví užívají minimálně některých státech. Velvyslanectví bylo více či méně, samozřejmě po celou dobu sledováno ze strany nejrůznějších orgánů, ať už rakouských či jiných, z těch analyzovaných zpráv, ale to je prosím opět obraz, který podává ta československá strana. Ta realita mohla být třeba někde jinde, oni si to nemuseli všimnout. Je patrné, že to sledování bylo zvláště intenzivní v 60. letech. Kdy je tam několik případů, kdy dokonce vlastně docházelo třeba k denní kontrole všech lidí, kteří vycházeli či přicházeli do toho velvyslanectví, i aut, která odjížděly. S takovou krycí historkou provádala to rakouská policie, že kdo si zavolal na policii, že na velvyslanectví se děje něco nebezpečného. Víc to nebylo specifikované, ale k tomuhle tam prostě docházelo a myslím si, že to není žádné, že takové překvapení. Pracovníci rezidentury byli legalizováni nejen na velvyslanectví, tam jich je ta valná většina, alespoň podle těch našich dosavadních poznatků, ale samozřejmě i další, už jako zpravodajové novináři ČTK, kteří tam byli v rámci ČEDOKu, to znamená související s turistickým ruchem, případně i lidi, kteří tam byli z nějakých obchodů. To tedy k tomu. Personální obsazení. Já už jsem říkala, že to analýzou několika těch nejrůznějších databází se nám podařilo zjistit, že na té rezidentuře působilo minimálně 186 osob. On se k vyhodnocení té personální obsazení databáze potom vrátí v letech. Já velice stručně mohu říci, že osoby více jak třetiny z nich jsme analyzovali i jejich personální spisy, které samozřejmě mají řadu poznatků a mají i své limity. A ne vždycky se tam dovíte to, co zrovna hledáte, což je třeba lepo znávat se dobře, že to, jestli to bylo rezident nebo ne, tak to vůbec se tam musí sdělit. To je velice, velice obtížné, ale díky těm dalším databázím se to prostě podařilo dohledat nějakým způsobem. A z těch uvedených 186 osob, jich minimálně 24 působilo buď v funkci rezidenta nebo zástupce rezidenta. S tím, že je třeba říct, že někteří působili v těch funkcích chovu, že prostě postupně stoupali. Tam bych jenom podotkla, že ti, co působili ve funkci rezidenta či zástupce, se často na tu vídeňskou rezidenturu vraceli. To znamená, že tam jedno, ale když je cirka, tak třeba ten pozivotel, ale já spavliš, já ještě to posunu dál, tak uvidíte, že on se tam objeví znovu. Odrážka a to celá řada z nich. Když se tady jakoby vrací, to znamená, asi se osvědčili u toho Paviši, je to jasné, prostě na sásobem normalizace se muselo stáhnout po spolehlivém kádu, který v tu dobu nebylo tolik, tak se nám zkrátka jednoduše poměl. Ten první, který tam působil, kterého nám se podařilo dohledat, byl Lubomír Molnár, alias Trávek. Kdybych měla jenom velice stručně říct k nějakého postavě, tak on je původní povolání řidič, takový klasický případ člověka, který se relativně nízké sociální struktury vypracuje tady poměrně vysoko.
Narodil se v roce 1924, vstoupil do KSČ a záhy na to do služeb ministerstva vnitra. On uměl německy, to byla jeho výhoda, která mu vlastně částečně kvalifikovala i pro to, aby tam prezidentem mohl být. Jinak to, že uměl německy, tak v jeho případě souvisí s tím, že byl zkrátka totálně nasazen. Celé řady lidí, ale tady to je to typický případ. Přichází do té Vídně, kde je teda legalizovaný jako první tajemník zastupitelského úřadu. Odvolán byl poměrně rychle, protože většina těch rezidentů vstupila další dobu z prostoru, protože byl dekonstruován. Byl dekonstruován Američany, takže ho stáhli velice rychle pryč. Přesto na to, jak bych záležitost zase negativní, ta jeho kariéra stoupala, šel prostě nahoru přes nejvyšší funkce, já tady nebudu jmenovat, tak bych se tím zabývala dlouho. Působil i na dalších prezidenturách, německým v Berlíně a Bernu. A ta jeho kariéra byla ohrožena v jeden jediný moment, a to bylo v období pražského jara. Ne proto, že on by byl člověk, který by byl pro pražské jaro právě opačný, konzervativní, takže to by byl útlumen, dalo by se říct, byl odvolán z jedné ze svých pozic, ale vrátil se hned, že jsem by se nám nechal se zpátky. Já bych jenom podotkla to, co mě na něj překvapilo, že on vlastně má skvostnou kariéru, přestože to jeho konání v té Vídni, což byla jeho první rezidentura, kterou naši byla hodnocen velice kriticky a negativně. On byl hodnocen jako pracovník, který to tam rozlal, který nebyl schopen vybudovat pořádnou agenturní síť, který nevychoval nové kámy, všechno dělal sám, nedělal to pořádně, zhruba to by bylo tak to je taková jako jenom záležitost tomu prvnímu, který se tam nějaký člověk dostal. S personálními problémy se vídeňská rezidentura potýkala výrazně v souvislosti s událostmi roku 1968 a s emigrací a následnou takovou normalizací. Samozřejmě výraznou roli tam sehrál rozhodnutí Ladislava Wittmana, který je asi tím nejznámějším zástupcem, takže tam vůbec nejznámějším asi aktérem vídeňské rezidentury, který se tedy rozhodl emigrovat z jeho úhlu pohledu, se bez sporu toto rozhodnutí určitě velice pragmatické, jak ukazují jeho následné životní osudy i šťastné, se kdyby se vrátil do Československa, tak na to bylo poněkud jinak. Jinak celou situaci určitě vnímali jeho nadřízení. Z těch materiálů, a s tím se svářila z nás, je patrné, že tady byl strach z reálného přidání řady informací proti ním, z záhodu ten strach byl samozřejmě reálný. Rozklad zpravodajské sítě v Rakousku a tak dále. Řada lidí, kteří tam působili na té rezidentuře v době Dukmana, byla odvolána. Ať už se do pražského jara stavila kolektivně, či ne, jednoduše z jednoho důvodu, že tam byl jasný provážený problém. S tím bych ale řekla, že si trochu tvrdit, že tyhle ty problémy, které se na té rezidentuře objevily v pražském jaru, se pravděpodobně objevily na všech rezidenturách. Třeba v menší míře a rozhodně nějakým způsobem. Stejně tak si trochu říci, že na řadě z nich se potom sáhlo tomu osvědčenému, teď sáhneme pro těch osvědčených dále, kteří se prostě byli, i když třeba už byli starší, už tam úplně nehodí, tak to tam úplně rozvážené vatlové. Jenom velice stručně charakteristika, tohle to jsou ty, které jsem to sem ukazovala, tohle to jsou díry, kde zatím nemám. Tady byste věděli, budu mám šťastná, toho dáčka jsem tam uvedla, ale nemám že to žádný písem. Doklad, tak vám vděčná, až můžete tady tak, charakteristika činnosti vídeňské rezidentury. Zájmy československé rezidentury ve Vídni kopírují z velké míry zájmy československé vládní garnitury závislé na Sověti. Odpovídají na momentální potřebu vnitrostátní mezinárodní v kontextu tzv. Studené války. Výzorná pozornost na počátku její činnosti byla soustředěna na problematiku válečných zločinců a kolaborantů, kteří se svých činů měli, jak to hlavně mluvila na ty, kteří se dopustili těch činů na československém území. S tím, že zároveň na problematiku emigrantů, ať už odešli záhy po osvobození v roce 1945, případně tady samozřejmě patří i problematika vietnamců, protože přichází do Rakouska jich přišlo poměrně dost, či v souvislosti s únorovými událostmi roku 1948. V případě kolaborantů a válečných zločinců nešlo pouze o nějaké jejich zadržení, předání, potrestání a tak dále, ale šlo i o jejich navrhování, což ostatně není nic ojedinělého a dělali to veškeré zpravodajské služby, s kterými se vlastně stýkáváme. V Rakousku samotném těch případů navrhování
bývalých lidí, kteří by byli souzeni v rámci retribučního soudnictví, nebo prostě byly na ně nějaké důkazy, že byl jasná omyl u SDS, nějaký pohlavár, tak je jich několik. A to si myslím, že není zase tak, že zapomněl, že v těch zemích, tam tedy přicházeli do země. Jasné. Skupiny vyhnanců a emigrantů se staly zájmovými objekty de facto všech možných zpravodajských služeb. Pro československou rozvědku národ zájem o to ty osoby pobíval hlavně emigrační vlny 48-68. Infiltraci mezi tyto skupiny se označit podle dnešní poznatků za zdařilo. A její důsledky je možno vysledovat i dnes, například mezi krajanskou komunitou ve Vídni. Jejíž aktivity po roce 1989 určitou měrou ochromila právě možnost přístupu k archivní pravdu, která dokládala spolupráci těch některých jejich lidí. Samozřejmě často se to nese v duchu takové té černobílé diskuze, to byl agent, to nebyl agent, řady mýtů, které kolem tenhle té problematiky fungují. My jsme tady minule mluvili, včera mluvil proto po Hodicově, že tady připaduje celá řada, kdy prostě mohlo vyvolat nějakou reakci. Je třeba ale říci, že samozřejmě si musíme uvědomit, že tyhle ty kruhy byly bez zespolu v hledáčku, nesměnili vůbec i zpravodajských činností. A ten nátlak, který na ty lidi byl vyvíjen, byl neuvěřitelný. Já si to ufnu, nebo si dovolím říct, že mě takové to označování on byl agent či nebyl agent, určitě trošku černobílý. Já myslím si, že je vždycky důležitý si na ten problém podívat konkrétně, podívat se do toho jednotlivého spisu, tam prostě stojí, že tam není. Na druhou stranu samozřejmě musíme počítat s tím, co jsme včera měli na kursu, že tam může být nějaké manipulace s materiály, vytvoření nějaké nové legendy, která třeba mohla být dneska interpretuje téma válečných zločinců se v prostředí vědecké rezidentury objevilo ještě jedno, ono se to pokrývá zcela jednoznačně celosvětový nebo obrovský úběh 60. let. Pro mě to je o to zajímavější, že samozřejmě to je zajímavé, že se to objevilo na podíl vědecké rezidentury, protože v Rakousku samotné v 60. letech rozdíl od Německa velká diskuse o válečných zločincích. Zahájení po vzniku dvou německých států se v úkole vědecké rezidentury objevuje konstantně problematiky Spolkové republiky Německo. Já si trochu říct, že z toho dnešního stavu našeho výzkumu je jasné, že je na ní kladen větší důraz než na plnění špionážních akcí v samotném Rakousku. Znamená ta rakouská rezidentura výrazným způsobem se má podílet na problematice Spolkové republiky Německo. A dalo by se říct, že jí v sekundě snaha o infiltraci a sběr informací mezi emigranty, vyhnance a těmi, to jsou prostě dva hlavní jedna země, které se tam objeví. S tím, že o to více to potom stupně 70. a 80. let. Já jsem tady jenom předvávala, že třeba v roce 1955 to byl jeden z hlavních úkolů rezidenta, kterému pak byl určitý velec, samozřejmě měli x agentů kolem sebe, kteří kromě tyhle ty informace měli sbírat. Určitým mezníkem ve vídeňské rezidentuře byl potom rok 1955, kdy ještě vysvětlený výstav v Rakousku, výstav v Rakousku, a to bych nechala potom pro Filipa nesebrala. Já se tady vrátím. Jak jsem už konstatovala, jinak nárůst aktivity té vídeňské rezidentury můžeme bezespolu vysledovat v 60. letech, ať už personálně, tak co se týká korespondence provádí jednotlivých akcí, tam si můžeme sledovat nárůst těch lidí, kteří tam v tu dobu na té vídeňské rezidentuře působí, je celá řada. A já bych to jenom prostě teď to chtěla zmínit. To tam musí být celé jiné, ale jenom z těch rezidentů. Ale je třeba říci, že prostě tam je ten nárůst poměrně patrný, s tím, že na druhou stranu asi to nebude jenom nárůst činnosti vídeňské rezidentury. Ta československá rozvědka sama posílala do Prahy, tady jsme trochu si zkomatovala informace, které potom bude vyjednocováno už tam jsem dál, kdy se jednoznačně konstatuje, že ta aktivita narostla i v prostředí těch dalších aktivit, na Rakousku působili. Například ze zprávy z roku 1962 vyplývá, která byla odeslána tehdejšímu ministru vnitra Lubomíru Štroukalovi, že podle stanoviska československých rozvědčíků na té rezidentuře, které oni konzultovali se Sověty, tam se říkají, já jsem měl problém s nimi Sověty, je patrná, že ten nárůst vzrostl, to se projevilo mimo jiné tím, že najednou začali být zaměstnanci rezidentury,
Velmi jsem hezky. Zváni na nejrůznější koktejly, tam, kde dřív třeba zváni nebyly. S tím, že Američané si podle sobě odsouvali si s informací, případné navrhování nějakých spolupracovníků. Jednoznačně poznání té dané situace. Od nějakého klíče nespecifikovaného amerického agenta se podařilo zjistit, že tam třeba informace Američanům, že na rezidentu, že působí v tu dobu zhruba 10 pracovníků, které jsou vlastně, nebo na velesanci je zhruba 10 lidí, kteří jsou vlastně v literatury. A je třeba říct, že centrál Česká se bude zděšený, že ten, to číslo odpovídá prostě realitě, že teda tam ty informace byly poměrně patrné. Já bych tady jenom konstruovala, když jsme se o tom bavili, když jsme měli před rokem a půl vrát, a mluvili jsme o hranici, že zatímco tady studená válka na jednu stranu jako vyzmírní, ta situace se uvolnila, lidé mohou třeba víc cestovat a tak dále, tak naopak aktivita tohoto typu stoupá, což jsme viděli už tam třeba, když lidé cestovali, že přes ty hranice, že najednou bude vytěžování, bylo a tam se má získat tyto spolupráce. To se nám ukazuje i například téhleté rezervy. Jinak v tuhletu chvíli začíná mít i zájem o více informací o samotném Rakousku, o možnost průniku do státní zprávy Rakouska a podobných záležitostí, což typicky v tomhletu dobu je zájem o novinářské kruhy a státní úředníky. To se spojí s notářím případem i několik. Tak, když bych měla ještě jenom zkušenost, když jsme to nějak odkázali, tak samozřejmě ještě personálně vždycky tu situaci zkomplikovala jakýsi provál. Já jsem tu jednu z těch provalů chtěla charakterizovat, to když tak nechám jistý, že jste měli zájem. Šlo o provál, který je napojený na Švýcarsko a který znamenal pro tu rezidentu poměrně velký otřes a vlastně dochází do provolání minimálně 6 lidí, kteří na té rezidentu působí, což si myslím, že někdo má rezidentu. Obecně verbování lidí z řad rakouských občanů, případně těch lidí, kteří původně přišli z Československa. Ta taktika je asi stejná jako všude, ale třeba říct, že poměrně často je ten proces, aspoň u těch lidí, kteří jsme už mohli identifikovat dlouhodobě. To znamená, nejde o to, že by došlo k navrhování během měsíce. Je to proces, který se někdy táhne i několik let. Často je tam vymýšlená taktika. Je z toho patrné, že ne vždy těm lidem na začátku muselo být jasné, že mluví s někým, co má společný s touhletou činností. Často se tam využívají osobní styky, kde prostě získat tady pozornost toho člověka, sám Lichtenegger a jeho zprávy jsou věru dobré, pak začne být špatné, změny může být orgán, ten prostě už k ním nevede na svou důvěru, ale Lichtenegger přestáváme zájem na tom, ty informace třeba předávat. Tak to tam může být. Jako když vezmu tu energii, kterou vynaložili, aby toho agenta získali, tak mě se to aspoň zvyšilo úvod, že to vždycky nepřinesou to ovoce, které od toho pravděpodobně očekávali. Takže neuvěřitelné vynaložení energie, návratnost, sporu. Závěr. Vídeňskou rezidentu se bezesporu za významnou považovat. Já jsem nechtěla tady zjednodušovat. Jenom bych se bránila tomu, že to je ta nejvýznamnější ze všech významných. I z toho důvodu, že prostě objektivně dneska ještě my bychom v budoucnu nepodláme výzkum pokračovat po několika dní. Rádi chceme dokončit tu analýzu jednotlivých personálních skupin, ty trojkové svazky, o kterých jsem tady již hovořila. Dalším úkolem je potom hlubší analýza konkrétních akcí, to jsou ty některé z těch významných, které jsme chtěli být detailní, ale to dělá řada z vás, případ, když studuje, takže to třeba se můžeme nějak rozvědět, ale zajímá spíš taky ten obrázek celkový. Zároveň bychom se chtěli věnovat i problematice zisku agentů, spolupracovníků, třeba rakouských občanů. A tak dále. Vedle vídeňské rezidentury bychom se rádi zabývali i rezidentou v Salzburgu, která minimálně do počátku 60. let tam působila, tam fungovala soudní zprávy, materiální. Já bych přivítala použití metody orální historie, která má samozřejmě se na některé zajímavé, jak to mají nevěty tyhle ty prameny. A mě osobně zaujalo čím dál tím víc téma právě krajinské komunity v těch emigrantů, které jsou bohaté a které se spousta věcí vidí. Ale chybí mu nějaká hlubší analýza právě. Jak činnost vídeňské rezidentury hodnotit a jaké akce proti ní, či v souladu s ní chystaly rakouské bezpečnostní orgány z Provojské služby a další státy, je samozřejmě velké téma, které ale když budeme reální, tak si musíme říct, že zjistí po materiálu je prostě velkým otazním, že se k ní vůbec nikdy dostaneme, nebo dostaneme, v jaké míře se k ní dostaneme, na kolik je to tedy. To tedy, co já se předávám, je analýzy, která je posledná na materiál z pohledu
těch československých právů. To jsme neměli zapnout, to je důležité, protože je to zase jenom nějaký obrázek. Ty kvalitní analýzy a významné činnosti vídeňské rezidentury by bylo dále nutné získat relevantní data i ostatních československých zahraničních rezidenturách, což se již i říkala, a případně v kontextu mezinárodního modelu i data k rezidenturám ostatních států. Takhle hluboké budoucnosti zase je podařím ty na to. Co by nám bezesporu pomohlo, kdyby, o tom jsme taky mluvili už zprokovali, myslím, že i s Legorem, kdyby někdo sepsal nějakou strukturu nebo studii, kdyby jednoduše byly popsány ty jednotlivé odbory, jak se to mění, a tak dále, aby se to dalo výrazně snáš, prostě, protože když se nezabýváte jedním případem, ale chcete pro nějakou širší věc, tak to je nemožitelný prostě práce, musíte se to neustále práce, tak by asi to by bylo velice, velice pomožné. Na závěr, vídeňská rezidentura, výrazný zájem až na výdí v první řadě o vlastní lidi, to znamená o lidi z řad bývalých či současných československých občanů, ať už to jsou vyhnanci, či ti lidé, kteří přicházejí jako emigranti potom později, lidi z akce, asanace a tak dále. A pak výraznou záležitost, která se odvoje, je ta problematika spolkové republiky. Tím netvrdím, že tam do další problematiky nejsou, jsou. My jsme jenom v omezené míře hlavně pozornost hospodářské špionáže, o tom ještě trošičku mluvil kolega Mikulič, ale bylo by bez tohle to je to, co nám přesně zatím z toho vyšlo. No tady se by nám vlastně to je prostě stav na momentální, když se nám podaří to možná vyhodnotit. Tím předávám slovo implementovat do příslušných rámců, aby správně interpretovali, správně chápali, aby ty jednotlivé jakoby takové ty šlákly, ty hlavní velké příběhy, aby se dostali do příslušného rámce, aby se vidělo celý, proč nastalo. Takže když se tady podíváme, to je první statistické vyhodnocení, která je už Kateřina řekla, zejméně to, co udělám kolegyně, ale taky ta kolegyně, co přijde po mně, ale i Veronika. Myslím, že to pracovali, prostě to je první vyhodnocení, kde na to pracovali zejmě oni. Takže toto je takový, to vlastně dostat tomu nevýšlo, myslím, že pro historika je to taky důležité, ale nemá to být nic jiného, než rozdávání a zobrazení faktů, faktů jako prostě je. A je to důležité, jsou tady naznačeny trendy, trendy naznačující základní takové struktury, a tady tento vývoj nám ukazuje, že zaměstnanci tady z tohoto balíku těch 100 zpětných už bylo řečeno, tak nám říká, kolik jich, které chvíli bylo prokázáno tady ta činnost ve Vídni na rezidentuře. Máme tady trošičku ještě zatím si tady souboru dat mezery, ale myslím si, že ty mezery jsou zatím už tak nepatrné, že lze opravdu konstatovat, že takový sebrumný trend jsme tady už zvládli, takže určité věci, co tady vidíme, které že nejsou překvapivé, my jsme je doložili poprvé takové daty tady centrálním bodem, je to první počáteční fáze, to je vlastně za dobu té člověk, že tady to byly pracovníci z pravodajské služby do 55, roku 55 a tady vidět, že ta suverina, ta rakouská, že znamenala opravdu velký vzruch pravodajských služeb, co vidí prostě a jednoduše z toho důvodu, že od roku 1955 byly potřeba po té, co
ta sovětská moc, to tvrzení tedy se muselo stáhnout, tak byly potřeba vytvořit vlastní struktury. Takže tady je velmi dobře vidět, jaká špíně katolička okrasná vzniká v roce 1935 a potom to pár výkyvy s pánkoli za nimi pokračuje dál až do roku 1968, kdy byl obzvlášť úplný nárůst v okamžiku pražského jara, což je také velmi veskrze tedy zajímavé zjištění. Takže je to fáze, kdy se vychází z toho, že jsme ten režim trošku vlastně uvolní, tak přesto, ale zpoň co se týká pracovní stavu na městu ve Vídni, to přesto stoupá a potom následkem zcela překvapivě s nástupem normalizace, jo, promiňte, takže s nástupem normalizace náhle Vídeň očividně tady ztrácí obě na tom významu právě v okresu takové normalizace a zejména v 80. letech vidíme, že to celé padá, stagnuje poměrně na nízké úrovni a zejména tady v těch posledních letech trvání režimu to opravdu tady ten význam klesá. A jsou tedy ta holá čísla, ale už jenom a tato holá čísla ukazují trend, na kterém by to můžeme pracovat. Takové podaníky historické toho lze i vyčíst, které měly vliv na československou zpravodajskou službu, jak už jsem řekl, tak v roce 1960 jsou tady klient a tady jsme taky ze statistiky v této statistice jsme si teda sledovali v roce 1968, kdy jsme sledovali poměrnou dobu, tak to vypadá, že v roce 1968 byla poměrná vlastně 33% to byly průměrně a to taky koresponduje do okolosti s dohromání diplomatickou rotací. Takže se dá říct, že personál diplomatickou rotací v takových podobných obdobích také bývá vyměňován a toto platí o diplomatické STB nebo alespoň určitá souvislost mezi samozřejmě logicky lze říct, že poté, co člověk opakovaně vykonává nějakou takovou diplomatickou službu, tak to není srovnatelné tedy s těmi předpovědníky, ale přece jenom je tady určitá souvislost. Co bylo také zmíněno, že tady byla tedy otázka, nakolik byl významný opakovaný opakované nasazení ve Vídni a bylo zjištěno, že 13 se jich opakovaně vracelo do Vídně, ale zejména tedy tehdy, kdy se začaly vracet opakovaně, to bylo v roce 68 a to bylo tedy tak, že ti poroci 68, kteří bývali dříve v 60. letech, tak byli voláni do zpět, čili potom vlastně pražské míru byly dovoláni zpět, taky zní to třeba sice jaksi logicky, by to vypadalo, ale nedokázali jsme to zatím, jak to bylo, proč to bylo. Potom ještě zase rezidenti, když se na ně podíváme, z toho hlediska, jakože ukazují určité rozdíly, takže těch 24 u 24 mohli ukázat, že bylo tady déle, než je průměrná doba, což už má také určitou vypovídací schopnost toto číslo. A nyní třetina ještě rezidentů byli tedy ti, kteří měli vídeňskou zkušenost v tom Vídně a byli znovu nasazení jako rezidenti, čili ti, co už svoje zkušenosti měli, tak tam byli opakovaně pozývání a vydávání tam déle. Tady tato čísla, ještě to bych chtěl říct, že snažili jsme se zodpovědět na otázku, jak dalece tady to místo nasazení Vídeň, nakolik to bylo významné, jakože nakolik to bylo dobré pro toho pracovníka, na toho rozvědčíka a za tímto účelem dosledoval věk, čili kolik oni měli let, když průměrně, když přicházeli do Vídně. A tam bylo tak, že z těch 178 tak jim bývalo v průměru 47 let, čili nebyla ve Vídni v pozdní kariéry, čili z toho by bylo možné uvozovat vyvozovat, že to bylo spíš takové, jako kdyby trošku za odměnu nebo takové možná zvláštní funkce nebo ocenění, ke které došlo v pozdní vstupní kariéry.
fast im Schnitt mit 36 Jahren. Gut. Also der Zeitpunkt, wo sie das erste Mal in Wien Außerdem haben wir angeschaut, wie sich diese Altersverteilung über den Zeitraum ändert. Und zwar ist etwas, was in der ersten Phase, also bis zu Beginn der 60er Jahre, die Mitarbeiter viel jünger sind als der Schnitt. Also meistens sind die 30 Jahre oder většina pracovníků rezidentury ve Vídni byla české národnosti.
Slováci, zmiňovat to našim zkoumaným vzorkem, tvořili výraznou menšinu, co my jsme viděli, tak se jednalo o 3 osoby. Je ovšem další zajímavý fakt, je, že se výrazně neprojevil právě cenzurismus a Pražáků opravdu nebylo více, než ostatně mě osobně trošku překvapilo. Vlastně až na 2 z žen byly všichni zkoumaní členy KSČ a většinou i o organizacích jako SSM, ROH, Svazák a další. Velká část z nich pocházela ze zvaného dělnického prostředí a měla původně maximální výuční list, protože stejný počet byl maturantů. Vysokoškolské vzdělání bylo minimum. Po nástupu ministerstvu vnitra si pracovníci vlastně mohli své vzdělání doplnit většinou dle požadavku toho daného odboru, na kterém působili. Přesto nebylo vysokoškoláků výrazně více. V drtivé většině se jednalo o kurzy operativní techniky či jazykové kurzy. V tomto případě to byla němčina, angličtina, ale i ruština. Část pracovníků získala své znalosti němčiny, jakože říkala doktorka Lozobíková během totálního nasazení. Co já jsem měla šanci vidět, tak to bylo totální nasazení jak nucené. Vlastně dopadlo, některá část přišla do Rakouska nebo Německa. Do Rakouska nabížděli nově nastupující pracovníci, většinou ze sebou ještě měli několik let služby u ministerstva vnitra. Drtivá většina zkoumaných pracovníků rezidentury ve Vídni zde působila celé, to bylo v těch číslech, a velká část jich dokonce opakovaně. Přibližně polovina působila i na jiných rezidenturách, přičemž vídeňské pracoviště častěji bývalo tím prvním, na který vyjížděli. Pokud vlastně nedotyčný zaměstnanec vyloženě neselhal, tak jej čekala většinou sedná kariéra. Pracovníci byli povyšováni, případně posíláni na další zahraniční mise. Část pracovníků byla na své takzvané poslední štaci před důchodem, ale většinou to byly již opakovaný příjezd na rezidenturu. Lze tady snad říci, že rezidentura byla relativně prestižním místem. Zároveň příkladem úspěchu je Josef Borma, který se narodil v roku 1932 v Ledvici, vyučil se komíníkem, členem KSČ od listopadu 1957 ministerstvu vnitra, ale nastoupil v roku 1954. Absolvoval 3měsíční výčetní politickou ČSM, 3měsíční základní školu ministerstva vnitra a byl přijat jako důstojník PS s povoláním ustanovení rozpůjce vnitřního zpravodajského oddělení 9. Běžovické pohraniční brigády. Na začátku 60. let byl na recidivu na rezidenturu v Vídně a pod krytým jménem Holman zde působil jako starší referent. Jeho legalizační funkce bylo to, že byl úředníkem pasového oddělení. Po návratu byl povýšen do hodnosti kapitána a doplnil si jednoměsíčně rozvědný kurz ministerstva vnitra spolu s 2letou kombinovanou střední odbornou školou. Další let pracoval jako náčelník několika skupin politické kontroly a starší referent několika odborů. V 70. letech vystudoval kriminologii na právnické fakultě Univerzity Karlovy, kde získal titul juter a tam též absolvoval 2leté postgraduální studium psychologie a pedagogiky specializace na vysoké škole SNB. Jeho absolventská práce zněla metodika zpracování vysokoškolské přednášky předmětu odvratná činnost imperialistických rozvětek proti ČSSR. V mezičase působil jako odborný učitel na několika školách SNB, náčelník předmětové skupiny odborných bezpečnostních předmětů, náčelník katedry OBSTB v Vysoké škole sboru SNB v Bratislavě a náčelník oddělení katedr STB 4. fakulty. Od roku 1982 působil jako náčelník sekce na volné místě profesora první skupiny katedry základů, které rozvědné činnosti a boje proti odvratné činnosti nepřítele, sekce státu bezpečnostní činnosti fakulty vyšetřování. Koncem 80. let byl už jako plukovník uvolněn ze služebního poměru příslušníka SNB ze závažných osobních důvodů. Připomeňme si, co jsem zmiňovala už na začátku, že to člověk byl hodně vyučeným komíníkem. Pokud je o pozice, na kterých příslušníci působili, tak to byly referent, starší referent rezidentury, do toho spadalo řízení agentury, styková a vyhledávací činnost. Dále tam byly techničtí ochranáři, referenti, rezidenti, specialisté jako sledovač, šifrér. Tady narážíme často na termín šifrér, ale já se domnívám, že správně by měl být šifrér.
Další, tam byly například řidiči či údržbáři. Dost zajímavá informace je ta, že působil jako řidič v národní kůře, tak vlastně de facto vykonával stejnou práci, aspoň ze začátku i pro ten zastupitelský úřad, a řidiči byli jako zaměstnanci jedni z nejdéle sloužících. Činnost pracovníků rezidentury byla tedy velmi rozmanitá, bohužel ji nemůžeme tím zcela úplně rekonstruovat, protože jsou ty personální hodnocení osob nastupujících k tomu ministerstvu vnitru velmi rozsáhlá, tak jsou hodnocení způsobení právě na rezidentuře na informace přezkoumat. Protože něco zjistíme, je to zpravidla negativní hodnocení, které bylo důvodem právě pro opuštění rezidentury. Pozitivních informací se z spisu nedozvídáme příliš mnoho. Ano, máme také záznamy o celé řadě udělených ocenění, jak formou vyznamenání, formou finanční, tak formou věcných darů, ale ty uvedené důvody jsou často velmi stručné a obecné. Těm věcným darům myslím si, že tam je hodně. Každé pravidlo má ale také svou výjimku a jsem tady na ukázku přečetla služební hodnocení staršího referenta Františka Kalouši, který působil na rezidentuře během 60. let. Cituji, stykové činnosti s cizinci v ČSR řídili jednak akce odstavování agentury členů americké ambasády v Vídni při návštěvě v Praze a v roce 1959 úspěšně provedl dva kontakty cizinců akce Janešnic a mezi krajovskými funkcionáři. Iniciativně se také ve operativních akcích prováděných v ČSR případů rozpracovávání prezidentů nebo centrálu, zejména v případu Dáša, novináře, Oplově, Dunaj a jiné. Úspěšně se soudem Starybským provedl přípravu a dlouhodobé vysílání agentů Slávek, Michal a Sova. Mimo to provedli již celou řadu instruktáží a krátkodobých vysazení agentury z ČSR s cílem otypování a rozpracování zájmových osob v Rakousku. Pokud jde o řízení agentury v zahraničí, má centrála na starosti případy Michal, Slávek, Viku, Brander, Cáka a Pešek. Konec citace. Vlastně práce u ministerstva vnitra přinášela klady i zápory. Mezi ty výhody samozřejmě patříme, samozřejmě řekněme finanční stránku. Příslušníci totiž dostávali za dobu pobytu zahraničí dvojnásobnou mzdu. Já jsem to už tady zmiňovala na začátku, ještě to je právě jediný ukazatel délky jejich pobytu na rezidentu, že by vlastně se z toho jejich finančního hodnocení můžeme hodnotit jako rezidentu předěle. Výhodou práce na této pozici bylo také časté cestování do různých evropských zemí. Jednotliví lidé působili postupně na různých rezidenturách, například v Bonnu, Paříži nebo Bělehradě. Mimo Evropu to bylo nejčastěji ve Washingtonu, Jakartě nebo v New Yorku na sekretariátu OSN. Velmi často navštěvovaná byla rezidentura také v Montevideo. Bych jenom podotkla, že tohle jsou moje předpoklady založené na takové hrubší rešerši a že přesná čísla tomu zatím nedám. Právě tyto příslušníci byly vlastně příkladem klasických nových elit, které se etablovaly a dostaly velkou šanci v režimu Československa. Řada z nich prokázala mnohé intelektuální schopnosti a tou nejčastější intelektuální schopností, která byla vyzdvihována těch hodnocení, byla právě schopnost mluvit několika cizími jazyky. Můžeme se vlastně jenom dohadovat, kolik z nich využilo tyto své kontakty i po revoluci. Už tady ukazoval, kolik jsme naráželi i na případy, kdy pracovníci působili na rezidentuře ještě na začátku 90. let. V části prostě zkoumaných případů byl s příslušníky ukončen pracovní poměr u ministerstva vnitra v letech 1970 a 72 na základě jejich nesouhlasu se vstupem vojsk Varšavské smlouvy s 68 do Československa. Vypouhé podezření znamenalo bezprostřední odvolání z rezidentury ve Vídni, ukončení pracovního poměru ministerstva vnitra a vyloučení z KSČ. Jistě existovala možnost odvolání, ale nesetkali jsme se s jedním případem, kdy by toto odvolání bylo úspěšné. V těchto případech zde byla spojitost právě s již několikrát zmiňovaným Ladislavem Dittmanem, jehož emigrace vyvolala zděšení a vnitřní krizi v rámci STB, konkrétně v rozhodnictví. Panovala zde obava, že něco prozradí. Trvalo pak poměrně dlouho, než se situace aspoň částečně stabilizovala. Takový to povoj můžeme očekávat i na jiných rezidenturách. Ostatně právě ve spisu citovaného Františka Kalouše se dozvídáme o jistém provolu ve Švýcarsku. Já jsem to ten jsem provol, o kterém hovořila doktorka Lozojuka. Domnívám se, že to je
jich je několik, já jsem tady takový zkušený sám jedna. Jsem další ty důvody odchodu z rezidentury byly na vlastní závodnost, většinou ze zdravotních důvodů, z důvodu péče o člena rodiny, anebo se jednalo o odchod do starobního důchodu. Potkali jsme se i s případem, kdy ten příslušník byl nucen k tomu, aby zůstal v pracovním poměru o něco déle, dokud za něj nebude nalezena důležitá náhrada. Příkladem toho, kdo svou kariéru pobytelný na rezidentuře ve Vídni zavěšil, je Antonín Prokeš, krycí jméno Příbramsko, se narodil v roce 1922 v Čelaru, okrese Uherské Hradiště. Je učil se strojnímu zámečí, výzvy a elektrotechnice, byl ženatý a měl čtyři děti. Členem KSČ byl už v roce 1938. Za druhé světové války byl stíhán pro nelegální činnost v KSČ od 8.3.1940 až do rozpozitu na různých věznicích Majiců, Kounicovi koleje, Brně, Breslau a například i konzultační náhodu. Tomu se vrátil v květnu 1945. Po válce se doplnil kurz STB v Jiloviště v Prahy a kurz STB v Kolodii v Prahy. Na se letu 52 až 53 absolvoval krajskou politickou školu v Otvalnově, kde se zaměřovala převážně na znalosti o německém marxismu. A v roku 1966 státní zkouškou z anglického jazyka zakončil večerní studium na univerzitě 17. listopadu, což mu bylo uznáno jako národní vysokoškolské studium. Tři roky po nástupu na služebnu STB působil jako instruktor ve škole STB v Brně a o dva roky později byl náčelníkem STB v Valdově, který působil jako krajský velitel a schopností štábního kapitánu. V roce 1953 jako major nastoupil k první zprávě ministerstva vnitra a v letech 54 až 55 působil na velvyslanectví v Berlíně. Tady zastával funkci zástupce rezidenta, měl na starosti řízení spolupracovníků a hodnocen byl jako realitní průměrný pracovník. Od roku 69 do roku 74 byl zařazen jako starší referent ve Frankfurtu. Podle spisu se aktivně podílel na akci MAP, jejímž výsledkem bylo odhalení nepřátelské osoby. Postoupil na funkci zástupce rezidenta a až k konci byl sám rezidentem. Držel celou řadu vyznamenání, například Čákovské hvězdy, pamětní medaile k výročí, či 20. výročí osvobození ČSSR, či uznání ministerstva vnitra ČSSR. Vídeň byla jeho posledním pracovním zařazením. Přišel jsem přímo z Frankfurtu, tam to datum odpovídá, de facto neměl jediný den volna. A působil se až do července roku 1977, a to ve funkci staršího referenta specialisty. Jeho pobyt byl hodnocen kladně, projevoval se jako zkušený a svědomitý pracovník a služební poměr mu byl ukončen v roce 77 z důvodu odchodu do úchodu. Následovala vokace cest do všech států mimo státy Varšavské smlouvy. To byla asi jedna z relativních nevýhod práce na rezidentu, protože po ukončení služebního poměru ministerstva vnitra byl totiž většině udělen distanc ve výšním mimo Československa a to i do zemí východního bloku, a to na dobu nejméně tří let. V několika případech se nám podařilo zjistit, že pro některé osoby bylo velmi obtížné posléze najít nějaké další pracovní uplatnění, to většinou z důvodu jejich falešného legalizačního studia, které získali v rámci toho krytí. Dalšími nevýhodami bylo to, že vlastně zkoumaných osob se dokonce dvě musely rozvést. Právě domnívám se přímo, že přímo příčinou byla ta jejich činnost na rezidentu. Dalšími nevýhodami bylo samozřejmě značné psychické vypětí, stížený kontext s rodinou a možnost udržovat přátelství navázaná v rámci krytí a velice čistého mlčení ze strany nadřízených. Pracovat na rezidentu, že podle mého názoru byly jenom ti nejlepší. O tom, jaké nejlepší byly, vypovídá životní příběh již několikrát zmíněného Františka Kaluše. Já bych se volila ho tady trošku přiblížit. František Kaluša pocházel z dělnické rodiny, opět vyučil se modelářem, další vyučený, a po absolvování příslušných škol se stal důstojníkem z povolání. Postupu v ministerstvu vnitra jeho kariéra závratně vstoupila, působil na rezidentura v Berlíně a opakovaně ve Vídni. Součástí spisu je ale i popis jeho osobního a rodinného života, kdy dotyčený bydlel v budově určené demolici a po jejím zbourání se přistěhoval k rodičům své partnerky, kteří je ale po 14 dnech donutili, aby se svou partnerku vzal. S touto partnerkou měli dvě děti, ale František Kaluša navázal nemanželský poměr
svou kolegu, jsem dostatečná učitelku jazyků. Jsem učila svou mnoha ty jazykové kurzy, které museli být na těch práci absolvovat. A stal se tady otcem jejího dítěte. Následně lavíroval mezi oběma ženami, kterým postupně sliboval, že jednu opustí, s druhou se rozvede. A to dělal tak dlouho, až se o situaci začaly zajímat jeho nadřízení, protože jeho partnerka, teda Milenka, měla velké psychické problémy, které se právě projevovaly na její práci. A situace se vyhrotila, manželka i partnerka byly zvány na kontrolu na ministerstvo vnitra, protože sliboval, že situaci vyřeší, ale začalo se to, že chvíli by mu bylo doručeno rozhodnutí o propuštění. Chvíli se urychleně rozvedlo, ale v tu chvíli už nebylo nic platné. Takže takhle vlastně skončila kariéra jednoho velmi, zpočátku velmi úspěšného zákonce rezidenta ve Vídni. Kdybych měla závěrem měla shrnout to, k čemu jsme během toho našeho bádání společně s holkama došli, tak můžeme říci, že šlo vlastně o relativně prestižní práci, která nabízela studijní kariérní růst, tím nás to dobývá, ovšem všechno záleželo na osobních propozicích těch jednotlivých a pracovních ministerstv. V rámci toho druhého bloku a otevírám diskuzi. Máme cca 20 minut, které můžeme využít. Možná ještě než si rozmyslíte úvodní dotazy k předneseným referátům, tak poprosil pana Kubíka, jestli by byl schopen cca v 5 minutách představit svůj příspěvek. Přátelé, jsem jednatelem občanského sdružení, které se zabývá zločiny komunismu a speciálně tajnými věznicemi pro politické vězně. A v 3 letech bádání jsme našli špionážní případ státní bezpečnosti Liberec. A právě jsme dokončili to zkoumání. Našli jsme 750 listin zpráv agentů, rezidentů z Vídně, ze Salzburgu, z Liberce a z Prahy. A došli jsme k závěru, že ano, tady je souhrn této kauzy, že se jedná pravděpodobně o největší komunistickou zahraniční krádež ve 20. století, která byla právě použita státní bezpečnost v Rakousku. V roce 1958 se československá vláda, ministr vnitra Barák, ministryně průmyslu Dostálová, předseda vlády a šéfové státní bezpečnosti dohodli, že odcizí v Rakousku, ve Vatens, v Tyrolsku, know-how, jak se vyrábí skleněné polodrahokamy a že tuto výrobu Československo založí na svém vlastním území a obsadí tím část světového trhu. Tento plán se podařil, protože do Tyrolska bylo vysláno několik agentů, kteří upláceli v té době
hospodářské krizi, to asi mělo svůj vliv, uplácili zaměstnance v Rakousku, snažili se mezi imigranty najít zpřátelné osoby a vydírali zaměstnance, připravovali i únos do České republiky, kde by je podrobili výslechu a po několika letem úsilí se jim podařilo získat celý návod na výrobní linku skleněných polotrhokamů. A asi v roce 1960 skutečně postavili v Liberci na zelené louce továrnu, která přesně tyto výrobky začala vyrábět a obsadila asi třetinu světového trhu. Hodnota toho výrobního postupu a toho know-how mohla být ve stovkách milionů korun. Zisk, který to přinesl socialistické továrně Precioza Liberec, je zhruba 1 miliarda korun ročně. Tato kauza má jeden extrém. Ona vlastně trvá dodnes. Ona ještě neskončila. Ta firma se pouze v roce 90 zprivatizovala. Zprivatizovali ji samozřejmě komunističtí ředitelé a náměstci. Dnes mají trvalé pobyty ve Švýcarsku, v Curychu, anebo v Arabských Emirátech, protože je to pro ně velice nežádoucí publicita, to, co se zjistilo. A ten zisk z této krádeže průmyslové, oni profitují dodnes. A tím, že jsou v daňovém ráji, tak samozřejmě Česká republika z toho nic nemá. Pro firmu Swarovski Bevatens je to škoda asi 30 miliard korun za těch 52 let. A předali jsme tu věc po uzavření spisu i policii České republiky, pro kterou se to ukázalo příliš velký problém, příliš těžká kauza. Takže pravděpodobně se obrátíme na policii rakouskou, neboť tyto zločiny jako krádeže státní bezpečnosti jsou nepromlčené a stejně tak, pokud tam byly plánované únosy a vydírání ve jménu těchto politických cílů, tak i tyto zločiny jsou nepromlčené. Zprávu jsme předali také majitelům rodiny Daniela Swarovského, který je ten vynálezce, který celou tu výrobní linku objevil a vynalezl, a mají o ten spis zájem. Otázkou je, jestli s tím něco budou dělat, protože na jednu stranu by se mohli domáhat náhrady škody, na druhou stranu to možná nebude vysloveně v obchodních zájmech tuto věc otevírat, takže to už necháme na nich. V každém případě jsou poškozeným subjektem a mají právo na tyto informace, jakým způsobem státní bezpečnost pronikla do jejich továrny, nafotila veškerou dokumentaci a nafotila stroje a toto donesli do Liberce, kde z toho potom postavili továrnu. To je asi v souhrnu celé. Včera s panem Navarou jsme se domluvili, že k tomu zřejmě vydáme v jeho novinách nějakou reportáž nebo nějaký článek, protože pachatelé těchto zločinů dodnes žijí někteří a ta špionáž probíhala až do roku 1990, kdy probíhalo každý rok ověřování nových postupů. Pokud prostě vymyslel někdo nový postup, tak zase bylo potřeba ho přenést do Československa. Takže ta špionáž trvala celých 32 let od roku 1958. Byla k tomu využívána rezidentura v Salzburgu a rezidentura ve Vídni. A potom samozřejmě na to přišla i štábo státní policie rakouská a docházelo tam ke konfliktu mezi agenty státní bezpečnosti nebo respektive důstojníky státní bezpečnosti a mezi důstojníky státní policie rakouská, která se snažila je odhalit. Jeden z těch agentů byl double agent, takže ten prozradil tuto věc rakouské policii, ale z toho smyslu, co máme, nevyplývá, že by se podařilo někoho zatknout na rakouském území a postavit před soud. Což se ovšem může ještě stále stát.
asi se vyčerpal čas, a moc ho není, takže potom později třeba odpoledne, kdyby byla diskuze, byly otázky, tak rád odpovím a spustil bych tady pak fotografie z toho spisu, který se nachází na mikrofiších a který jsme oskenovali a odkýrovali. Děkuju vám za pozornost. Děkuji také za informaci. Myslím, že ty fotografie, které můžete pustit rovnou, prosím pana velvyslance. Já jenom velice krátce nebudu tady narušovat vaši diskusi na začátku v tom vašem úvodním příspěvku, jestli byla rezidentura důležitější nebo méně důležitější. To se skutečně asi nedá exaktně vědecky změřit, máte naprosto pravdu. Ale má pravdu Jiří Hruša, teda měl pravdu Jiří Hruša, když říkal o tom, že to bylo nejvýznamnější, on totiž by se musel asi pátrat v archivu VKSČ a do ministerstva zahraničních věcí, protože to zadání, zda je rezidentura, či prostě práce tam, či onde je důležitější, tak je určitým politickým zadáním. Je to zpětně, když to hodnotíme, tak je to hodnocení rakouské aktivní politiky, podpory disentů, neuvěřitelně otevřená náruč exilu 56 Maďarsko, 1968 Československo a potom také ten náš exil, který to, takže skutečně z toho se to všeho dá odvodit. A já nevím, jestli Paříž a Západní Německo, Švýcarsko, možná Švédsko jsou ještě taková místa, kde vlastně automaticky politikům tohleto zadání přišlo, že tak to prostě je, aniž ho museli formulovat. A takhle se dneska například označují i velvyslanectví za důležitá či méně důležitá, vlastně na to neexistuje exaktní metodika. A potom jsem tady chtěl happy end s panem Svárovským, on je naším honorárním konzulem, Alexander Svárovský pro spolkovou zemi Tyrolskou. Určitě je to všechno velmi zajímavé. My totiž jsme s ním dnes v dobrých vztazích, ale mě by to i samotného zajímalo, protože ta věc nemusí být jednodimenziální jenom špionážní, ale může to být i patentový spor, který rodina Svárovský vedla s československým státem, protože my měli některé patenty přihlášené v Československu, respektive v Praze a konfiskace majetku z dekretu prezidenta republiky se týkala i patentových práv, takže možná, že tam byla nějaká takováhle věc. Já myslím, že zrovna ten patent na to broušení diamantů je prostě někdy z přelomu století. A bylo to i u případů Becherovky a hlavně karlovarský poplatek, že prostě transfer německého obyvatelstva odsun či vysídlení, jak to nazveme, vyvolalo potom jaksi rozdvojení těch práv a snahu o to, aby jedna či druhá strana to prostě stále nese. Takže může to mít i nějakou legitimní základní tady. Tak mě to velmi zajímá, děkuji. Tak díky. Souprosím na další dotazy, přednesem některá. Nebudu slovo jenom. Já bych chtěl jenom, jako teď Katko se zmiňovala toho Vladislava Koupu, což je docela zajímavá postava. Byl to teda Jihočech, pocházel od Kaplice a on byl od roku 1945 až do roku 1948 v Rakousku, kde, jak sám uváděl ve svém životopise, pracoval pro sovětské soudruhy. A dochoval se takový vynikající pramen, což je deník zástupce krajského velitele STV Budějcích Teodora Slavíka, který teď bude vydán na Plzeň. A byli to kamarádi, on mě přesto mluví jako Oláďovi Koubovi. A Kouba, když v roce 1948 se vrátil z Rakouska, tak tam se zněla jako problém, že první československá strana neměla nějaký vhodný uplatnění, tak píše, tak Láďa Kouba zase odešel do Rakouska, kde se o něj sovětští soudruzi postarají. Čili Kouba byl minimálně do roku 51-52 v Rakousku. A já teda, co se tady hlavně s Milanem, ten se mnou nesouhlasí, já jsem dovolil toto tvrdit, že minimálně do roku 52-53 bych nehovořil o rezidentuře naší. Byli to spolupracovníci sovětských zpravodajských služeb, českoslovenští občané, kteří samozřejmě pracovali pro nás, ale jak je vidět například u Vladislava Kouby, ty vztahy s mateřskou institucí v určitým období nebyly přímo ideální. A no to naznačil Filip, já si osobně se domnívám, že se o budování rezidentury začalo hovořit až v letech 53-54,
začalo reálnější stažení sovětských vojáků z Rakouska. A ještě bych se vyjádřil k tomu, jestli nakolik je ta ambasáda rakouská významná nebo zbytek ta rezidentura, asi záleží na určitá období, která bychom hodnotili. Samozřejmě to z toho období ta 40. 50. leta, je to důležitý střih řady okolností, protože pořád tam byly kontakty lidí, kteří se narodili v Rakousku, ať už to byli Češi, nebo v Československu Němci. A asi záleží na určitý období a etapách historických, kdy ta etapa, ta rezidentura byla významná více či méně. Nedá se to podle mého asi nějak stáhnout celý období. To je takhle taková poznámka. Já jenom krátce budu reagovat. Já se s tebou v podstatě shodu, já jsem to trošku říkala, já jsem možná špatně vyjádřila, ale to je to, co my jsme to s Prokopem... proti tobě vůbec nic. Ne, to vůbec. Jakože my jsme to s Prokopem na to jakoby předhistorie té rezidentury, kde prostě můžeš vysledovat nějaké určité počátky, protože ty lidi se tam třeba potom přelnou. Ale jinak s tebou naprosto souhlasím, to tak i nějaké tím to se těšíme. A v těch našich pravdách, co jsem viděla já, tak on je uváděný, že je tam u sovětského zkušeného stojí. Tam je takhle zmiňovaný, vyloženě. Ale v těch seznamy z těch 80 let, on je uváděn jako pracovník rezidentury. To tam prostě je, vložně už od toho roku 1949. Je tam doplňu ještě zajímavý konotace v případě Vladislava Koupy, jsou ty, že se pošel pár konotace v SPB Budějce. Jenom ještě ke Koubovi, tak jeho aktivita v Rakousku velice to rezonovalo v roce 49 KVS nebo Český Budějovicí, jinak pro Kouba velký lidí jako pracovník jednotného národního výboru Český Budějovicí, takže přes to věci přecházel a byly tam problémy, že někteří, že napomáhal pašování z Rakouska. Vyvíjí se to v několika personálních spisek příslušníků KVSTV České Budějovice, kteří byli v roce 51, 52 propuštění po té změně krajských velitelů. A jenom znovu k tomu významu či nevýznamu, tady souhlasím, pro nás je to prostě velice těžké měřit. Já na rozdíl od Libora si myslím, že bychom si měli dovolit ten pohled na činnost té rezidentury v celku, a ne na to jenom v těch jednotlivých fázích. Tím, že bych jenom podotkla, že samozřejmě, jak by se nám o tom mluvilo, že bychom měli třeba obdobný výzkum pro ty rezidentury další. A to si myslím, že jsme se tady teď my, historici pracujeme přes nějakými objektivními fakty, dohadovali, zda to bylo, či nebylo, tak to se dostáváme na úroveň nějakých Wittmannových pamětí a podobných záležitostí. Já bych radši zůstala při tom, abychom se prostě jasně řekli, tady máme díru, no, co jsme ještě neudělali, a až to uděláme, tak to můžeme říct. Další otázky. Mirek Mareš, chtěl bych zeptat, tady někdy došlo k situaci, kdy by Čechoslováci vpáhli svého pracovníka rozvědky nebo rezidentury právě z důvodu obavy, že by mohlo dojít ke skandálu nebo k provalu té jeho aktivity, anebo vdali někdy v minulosti třeba rakouské orgány naznačily Čechům, že by bylo vhodné, aby toho či onoho diplomata odvolali v Vídně právě z toho důvodu, že se nevěnuje diplomacii, ale třeba sbírání informací a tak. A tak podobně. Tohle to je celkem běžná záležitost ve špionážním světě, kdy se to neřeší třeba na úplně oficiální úrovni, ale jde to neoficiální cestou, to znamená, že je naznačeno, aby druhý stát spáhl svého pracovníka, protože to zřejmě není diplomat, ale dělá věci, které by diplomat dělat neměl. Děkuji. Tak my už jsme to zmiňovali, že těch provalů byla celá řada. Já zmíním jeden na mnohé, který vyvolal reakci v roce 61-62. Je to proval, který souvisel s agentem Karlem Laurem, což je takový typický případ agenta. Člověk, který se narodil v Československu, po roce 1940 byl vysídlen do Rakouska a velice rychle byl vlastně kontaktován československými orgány od roku 1950. Je už získán ke spolupráci. On podal nejrůznější informace, o tom nebudu mluvit, to s tím nesouvisí, ale v roce 1961 přišla zpráva ze Švýcarska, že tam došlo k provalu. A bohužel jeden z těch lidí, kteří s tou akcí souvisí, že je v Rakousku a spolupracoval s vídeňskou rezidenturou, to byl tenhle ten zmiňovaný Karel Laure. Ten Karel Laure dokonce přichází v tu chvíli na rezidenturu a říká, že byl vyslýchán Staatspolizei několikrát a bohužel, že některá data udal. On v
tomhle tom případě toho provalu hrála roli pouze krycí adresy, kdy jiného adresu prostě byly posílány věci, které on dál dodával na rezidentu. Končí to tím, že samozřejmě začínají spekulace o tom, kolik toho prozradil či neprozradil, zda teď nepracuje pro druhou stranu a tak dále. A vede to k odvolání více než zhruba 6 pracovníků té rezidentury. Když se na tím zaměříme, tak já samozřejmě dokážu přesně říct, ale v tomhle tom období 60-62 bych to typovala, že je tam zhruba na té rezidentuře zhruba 10 lidí, 10-12 lidí, ale to vlastně téměř polovina, která musí odejít s tím, že hned ještě zjišťují, kde by byly potenciální, protože spolupráce s ním byla další lidi. Jeden z nich se nacházel na rezidentuře v Itálii. Oni se rozhodli, že ho zatím nestáhnou, protože rakousko-italské vztahy v tu dobu byly špatné a nepředpokládali, že by prostě informačním tokem se to dostalo do Itálie, což bylo trošku možná rys. Jestli ho nakonec stáhne nebo ne, to už se pak nepodařilo momentálně dohledat. Těch probab je celá řada. Tak ještě pan Vanzo, máte mikrofon, prosím. Já bych ti dovolil poznámku ještě k těm stvárovským. Já totiž vidím jednu takovou zajímavou paralelu. Měl jsem šanci vlastně v těch 90. letech do podrobností vidět takzvanou reformu lesního hospodářství. A u toho je zajímavé to, že po roce 17 po ruské revoluci, jak byly vlastně zlikvidovány v Rusku všechny ty prominentní vrstvy, tak nebylo stáhnuto do vrstvy obchodníků se dřevem. A prvních 10 let po revoluci byla vlastně ta nová vláda v podstatě finančně sanovaná z prodeje dřeva. Jo? Teprve po těch 10 letech to nahradila vlastně nafta, plyn, zlato a tak dále. Po roce 48, někdy v roce 50, bylo v Československu provedena takzvaná reforma lesního hospodářství. Bylo rozdělení na část pěstební a část těživní. A bylo to uděláno prostě proto, aby v podstatě ty lesníci nevěděli, co se vlastně děje s dřevem. Ta reforma tenkrát trvala jenom asi rok a půl. Jo, asi rok až rok a půl. A i ty holiči a kočí, kteří udělali šefama lesních závodů, tak pochopili, že se jde do podstaty lesa a postavili se proti tomu a ta reforma byla zrušena. Po roce 90 byla udělaná takzvaná reforma lesního hospodářství, která zase rozdělila ten lesnický stav de facto na zaměstnance jako státních lesů a zaměstnance akciovek. A v podstatě až do roku asi 2009 se udával zisk státních lesů asi do 300 milionů ročně. Při těžbě, která je asi ročně kolem 10 milionů kubíků, kdy v podstatě ten zisk za dřevo mohl být asi kolem 20 miliard, 10 až 20 miliard, tak se udávalo jenom 300 milionů lidí. Peníze šly zcela jinam. Jo, a ta reforma trvá doposud. Já jsem to třikrát již napsal v těch 90. letech, že to byly základní peníze na financování celé té naší perestrojky. A de facto ta reforma trvá do posud. To jsem chtěl si jenom dovolit, že si myslím, že je tady v podstatě paralela. Díky za váš příspěvek a si dovolíte, tak bych ukončil a pozval vás na kávu, která je připravená.
při níž můžeme vést individuální rozhovory, pokračovat se o tom, co tady zaznělo, nebo bylo vysloveno. A budeme v této místnosti pokračovat v 12. Děkuji. Dobrý den. Dovolte mi, abych zahájil třetí a poslední blok dnešní konference. Důrazněji dnešní konference, nebo doufám, že se tak tématy podobné měly dneska, že budou se nimi sejdeme. A tento blok naváže na dopolední zajímavý a přínosný blok, který se věnoval vlastně organizaci a složení rezidentury ve Vídni. Mimochodem nadnesl spoustu dalších otázek, které by stalo to rozpracovat a do budoucna nějakým způsobem prezentovat. Tento blok se zaměří spíše na nějakou praktickou činnost zpravodajských služeb Československa ve Vídni a prvním příspěvkem vystoupí Jan Kalous z Ústavu pro studium totalitních režimů. Půjde o příspěvek, který se bude týkat případu Helmuta Zilka, který zajisté známe a který byl mnohokrát mediálně prezentován. Takže dávám Kalousovi slovo. Dámy a pánové, hlavním protagonistou této studie je rakouský novinář a politik Helmut Zilk. Narodil se ve Vídni v červnu 1927. Jeho jméno je mimo jiné spojeno se sociálně demokratickou stranou, s rakouskou veřejnou právní televizí ORF, s rakouskými vládními strukturami, připomínám, od května 1983 do září 1984 byl ministrem školství a posléze s desetiletním působením v čele rakouské metropole. Nebudu hodnotit Zilka jako žurnalistu, ani jako ředitele, ani jako politika. Jeho život byl pestrý, vyzdobený dosažením významných mediálních a politických postů. Tato studie, tento příspěvek, se bude zabývat etapou Zilkova života, která se stala předmětem mediálního zájmu před 15 lety, v roce 1998 v souvislosti s neudělením řádu Bílého lva. Byl či nebyl Helmut Zilk vědomým spolupracovníkem Československé státní bezpečnosti? Jak závažné se na základě studia dochovaného archivního materiálu jeví jeho provázání s komunistickou rozvědkou bývalé Československé socialistické republiky? A byla státní bezpečnost jedinou zpravodajskou službou, se kterou Helmut Zilk u vozovka rozehrál své nebezpečné hry? V dochovaném archivním svazku z fondu bývalé první zprávy ministerstva vnitra není zachován vázací akt. Ovšem, jak včera uváděl kolega Miklovič, byly případy, kdy to nebylo nezbytně nutné. Jsou zde však stovky stran přehledně logicky strukturovaných záznamů ze schůzek a z kontaktů, převážně analýzy rakouské politické a mediální scény. Z dnešního hlediska se může zdát, že Zilk nešel v poskytování zpráv za veřejně dostupné informace. Nicméně v těchto materiálech zůstala zachycena jeho hodnocení sledovaných osob či událostí. Státní bezpečnost byla s jeho v úvozovkách výkony spokojena. Hodnotila Zilkovy informace pozitivně, jako bylo velmi zajímavé, potenciálně zpravodajsky využitelné, zejména pasáže týkající se jednotlivých rakouských politiků. Svazek ukazuje, že ke spolupráci docházelo v letech 1965 až 1973, i když na rozhraní let 1968 až 1969 a po útěku Ladislava Bitmana již nebyla tak intenzivní. Snad by se dalo říci, že v zásadě od ledna 1969 do listopadu 1973 s největší pravděpodobností stagnovala či nefungovala. Ve svazku totiž není písemně podchycen. V dochovaném svazku státní bezpečnosti je ovšem naznačeno, že kontakty Zilka s kulturním ataše československého velvyslanectví a s ideologickým spolupracovníkem rozvědky ve Vídni Jiřím Stálkem navazovaly na osobní setkání při různých příležitostech, jako byly například obědy, večeře a podobně, která se odehrávala již v roce 1964. Zilk měl při nich údajně velmi ochotně vykládat různé zajímavosti z prostředí rakouské televize a sociální demokracie.
čem spočívalo kouzlo Cilkovy osobnosti pro československou státní bezpečnost? Cilk byl nesmírně vzdělaný, činorodý, ale také velmi ambiciózní člověk. Měl rozsáhlé znalosti a kontakty do rakouského a západoněmeckého veřejného a mediálního života i do prostředí socialistické internacionály. Státní bezpečnost správně předpokládal, že v blízké budoucnosti zaujme významné postavení na rakouské politické scéně. Cilk také relativně často jezdil pracovně do Československa. Pro státní bezpečnost tedy bylo snadné kontrolovat ho i jinak než agenturu. Například při jeho třídenním pobytu v lednu 1967 v Praze byl jeho pokoj odposlouchávat a podobně tak bylo, tak tomu bylo i s jeho telefonním přístrojem. Podle spisu státní bezpečnosti se o Cilka agenturně zajímali také Poláci a sobě. Poláci byli upozorněni na prioritní československou iniciativu. U sobě se zdá být pravděpodobná varianta pravidelné monitorace a kontaktu státní bezpečnosti a Cilka. Během probíhající spolupráce jednou Cilk rozhovor naznačil, že by uvítal, kdyby mohl při svých návštěvách v Praze využívat malý byt. Státní bezpečnost mu ho téměř obratem začala schánit. Skutečně by se tolik angažovala, kdyby pro ní Cilk nepředstavoval významný zdroj informací. Cilk, krycí jméno Volec, měl československé straně poskytovat, posléze skutečně poskytoval, informace nejen z prostředí rakouské mediální scény, především pak pochopitelně z televize, a z vnitřního života rakouské sociální demokracie, ale také z okruhu společenského a politického života Vídně, nebo spolkového ministra zahraničních věcí a pozdějšího kancléře Bruna Krajského. Často také hovořil o svých osobních ambicích, například o ředitelském postu rakouské televizi, o snaze stát se vídeňským radním pro kulturní oblast a podobně. V polovině června 1966 již od státní bezpečnosti převzal 10 000 šilinků a při osobní návštěvě Prahy 2000 korun. Stvrzenky podepisoval jménem Johann Mainz. Johann Mainz, toto jméno, není ovšem jediné, které státní bezpečnost ve svých materiálech celkově dal. Vedle obligátního Z se zde objevuje rovněž jméno Zachar. Podle státní bezpečnosti muselo být celkově jasné, kdo že si ho tehdy vydržoval a kdo tehdy jeho informace využíval. Státní bezpečnost ho úkolovala v prostředí, ve kterém se dosud pohyboval. V praxi to znamená, do mediální oblasti, včetně vztahu rakouské a západoněmecké televize a osobnosti ředitele rakouské televize Gerda Bachera. Do života sociální demokracie, zde pak hlavně na otázky vztahové vůči Československu či takzvaným zemím socialistického tábora, ale měl rovněž sledovat osobnosti uvnitř strany a jejich potenciál, například Bruna Pitermana. Dále do otázek interních vztahů SPD a EFPAU, nebo EFP, včetně vztahu se spolkovým kancléřem Josefem Klausem. Do vztahu mezi Rakouskem a Spolkovou republikou Německo. Do zákulisí socialistické internacionály. Do diplomatických styků mezi Rakouskem a Československem, včetně například informací o rakouském velvyslanci v Praze, doktoru Kirchlerovi. Do zájmu rakouského kardinála Kühnga o Československu a podobně. Předávání písemných zpráv, respektive k namlouvání informací na magnetofonové pásky docházelo a Cilk byl za ně pravidelně odměňován. Frekvence schůzek byla sice nepravidelná, nicméně ji určitě nelze pro období 1965-1968 označit za nevýznamnou či sporadickou. Během těchto let se Cilk sešel se státní bezpečností celkem 58krát. Při volbě prostředí schůzek převažovaly různé restaurace. Ve spisu se například dochovaly účty za různý typ alkoholu. K setkáním však došlo také na Československém zastupitelském úřadu ve Vídni nebo v Cilkově kanceláři či bytě. Cilk byl v materiálech státní bezpečnosti veden jako tzv. Důvěrný styk, což byla podle směrnic rozvědky kategorie vědomého spolupracovníka. Státní bezpečnost byla v únoru 1969 ve věci Cilka a jako další spolupráce ve velkých rozpadcích. Z
Zjevně si dobře uvědomovala jeho dosavadní přínos a potenciál. Na druhé straně však byla přesvědčena, že uprchnuvší příslušník československé rozvědky Ladislav Pitman Cilka na západě dekonspiroval. Ke zjištění, jak tomu bylo v celkově případě, měli být použiti příslušníci maďarské rozvědky. Ze svazku však není zřejmé a jasné, zda ke kontaktu Maďarů s Cilkem skutečně došlo a jaký byl dosažený výsledek. Podezření z dekonspirace Cilka jako spolupracovníka státní bezpečnosti se však zřejmě nepodařilo věrohodně rozpílit či přímo vyvrátit. Sám Cilk se musel reálně obávat, že se jeho kontakty s československou rozvědkou můžou v budoucnu objevit na veřejnosti a stát se nepříjemnou oblastí různých debat. Dobrahy proto hlásil, že pokud by k zájmu kompetentních rakouských úřadů o něj v tomto směru došlo, pakže, cituji, kategoricky však opře a bude trvat na tom, že s ním, profesor Wittmana, měl čistě jen běžné pracovní vztahy, jako z řadou dalších jiných lidí z ostatních zastupitelských úřadů. Po Wittmanově útěku tedy omezila československá státní bezpečnost své vlastní kontakty s Cilkem. Cituji. V průběhu spolupráce přidal Holec řadu zajímavých a rozvědně hodnotných informací o vnitropolitických otázkách Rakouska. Byl zaměřován hlavně k politickému zpravodajství do SPD a k vztahovým otázkám. Holec byl od počátku styku s námi odměňován hlavně finančními částkami kolem 5000 šilinků v průměru za období 2 až 3 měsíců a drobnými, ale cennými dárky, lustry, lampy, broušené sklo. Odměňování bylo prováděno se záměrem jeho kompromitací. Celkem obdržel Holec v letech 1965 až 1968 55 000 šilinků a 13 000 korun. Uvádělo se ve vyhodnocení spolupráce z listopadu 1973. Cilkův případ je úzce spojen s osobou majora Ladislava Pitmana před srpnem 1968, příslušníka Československé komunistické rozvědky, tedy první zprávy ministerstva vnitra, a odborníka na tzv. Dezinformace, který působil od prosince 1966 do září 1968 na rezidentuře Vídeň jako starší referent pod krytím kulturního ataše druhého tajemníka. V srpnu 1968 vystoupil Wittmann odmítavě proti okupaci Československa vojsky Varšavské smlouvy. Pomáhal rovněž československým posmrtným úprchům v Rakousku. Brzy poté zjistil, že byl sledován. Vydedukoval z toho, že se stal předmětem zájmu československé a sovětské rozvědky. Rozhodl se proto využít svého zařazení ve Vídni a odejít do Spojených států. V září 1968 odjel svým služebním vozem do Mnichova, odkud kontaktoval americkou ambasádu. Po několika týdnech byl Wittmann s manželkou přepraven do USA, kde byl podroben několika měsíčnímu a mnoha hodinovému každodennímu tzv. Debriefingu, tedy těžování. Během něhož hovořil o metodách práce, struktuře státní bezpečnosti, o akcích a dezinformacích státní bezpečnosti přímo o agentech státní bezpečnosti, o sovětských poradcích a podobně. Během tohoto vytěžování prozradil Wittmann většinu, nikoliv ovšem vše o agenturní síti státní bezpečnosti ve Spolkové republice Německo a Rakousku. Je možné, na základě svazku, který na Helmuta Cilka vedla komunistická rozvědka, dospět k závěru o povaze kontaktů se státní bezpečností ČSSR. Ve svazku chybí jakýkoliv vázací akt. Jsou zde však podrobně strukturované záznamy z rozhovorů s Cilkem. Na několika místech se konstatuje, že Cilk předal záznamy na magnetofonových páskách. Opakovaně byl finančně či jinak odměňován. Ve spisu se dochovaly jim podepsané stvrzení. Ve spisu je rovněž naznačen zájem Sovětů a Poláků o jmenované. Nicméně lze předpokládat, že v jeho případě mohlo jít i o spravodajský zájem z dalších států, minimálně z Maďarské lidové republiky. Na základě rokovaných dokumentů je, myslím si, spolupráce Helmuta Cilka se státní bezpečností komunistického Československa průkazná. Jak se vysvětlit, že po útěku Ladislava Pitmana a jeho vytěžení ve Spojených státech zůstal Cilk v Rakousku neskompromitovaná osobnost? Myslím si, že se nabízí vlastně pouze jediné vysvětlení.
Helmut Zilk, stejně jako pro Československou státní bezpečnost, pracoval pro zpravodajskou službu USA, která pochopitelně nemohla mít zájem na jakékoliv dekonspiraci své agenturní sítě. Netvrdím, že by Zilk byl double agent. Spíše se vše zdá nasvědčovat tomu, že stejně jako poskytoval informace státní bezpečnosti, tak na minimálně stejné bázi pracoval pro CIA. O tom ale bohužel svazek dochovaný po československé rozvědce nevypovídá. Nevíme ani, zda se k celkovému jménu neváží nějaké dokumenty v archivních složkách zpravodajských složek USA a Ruska. Definitivní objasnění své role by mohl poskytnout pouze jediný člověk, Helmut Zilk. V říjnu 2008 však zemřel. Nicméně je třeba říci, že pro takové přiznání by potřeboval velkou osobní odvahu a pokoru. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji kolegovi za zajímavé která, který některé otázky odpovědá celka nějakým způsobem rozřešil, některé další už třeba stolil. Nyní se podíváme na aktivity Československé spravodajství v Rakousku pohledem druhé strany. Pan Dieter Bachel z Ludwig Boltzmann Institutu vystoupil s referátem jednou. Operativní metody Československé tajné služby v Rakousku na počátku 50. let spolu americké karty Intelligence Corps. Srdečně děkuji za úvodní slova. Vážené kolegyně, vážení kolegové, ctěné dámy, milí pánové, need to know. Já jsem si vybral tento název, tento titulek pro svůj příspěvek, protože si myslím, že situace v CIC kolem roku 1950 byla s odstupem nejlepší musela mít vyloženě přehled, musela mít přehled o československých aktivitách v Rakousku, o jejich cílech, o metodách a také v jakém následku muselo CIC taky najít prostředky a cesty k tomu, jak to říká už ten název Kant Intelligence Corps, prostě najít pro vás zamezi těm aktivitám, zamezi těm aktivitám nežádoucím. Co vlastně vědělo CIC o metodách, o cílech, o aktivitách československých zpravodajských služeb a to, tedy co věděla přesně, a tady to bych rád dnes chtěl navrhnout, tedy vylíčit v takových hrubých nárysech. Na úvod, jenom krátce tedy k situaci. Už to tady párkrát přišlo na přetřes, k výchozí situaci, čili od roku 45 do roku 55 jsme měli v Rakousku obsazení tedy čtyřmi vítěznými mocnostmi, Sovětským svazem, Francií, Británii a vlastně tohle to znamenalo velmi důležité operační prostředí, nejenom proto, že tam v té chvíli byly nabízeny prakticky ideální podmínky, byly tam prostě ale vojenské struktury, administrativní struktury, na které bylo možné už se začít obracet, takže pro zřízení rezidentury tam nebylo nic v cestě, mohla být činěna opatření taková, aby zejména od začátku 49 se snažit potlačit a ochránit před tady ty ostatní tři mocnosti a jejich území před sovětskými. Následně byly cíle spojenců, pokud to lze takhle zhrnout, tak byly ty cíle fixované zejména na Rakousko. Zejména se pracovalo na té takzvané denacifikaci, čili cíleně se hledali fašisté, tedy příslušníci SS a různých složek, úkolem byl je zatknout, odhalit, aby se mohli potom tedy vyšetřovat. Na konci 40. let se to začíná postupně měnit a nastupuje tady ten konflikt, otázka konfliktu mezi západními spojenci a mezi sovětskou mocí paralelně s těmito aktivitami, což bylo pro zpravodajské činnosti také to upevnit pozici svoji v Rakousku a to už to, co řekl už kolega Filip Lesiak, jak včera, tak dneska, tak přichází ke slovu to, že právě proto, že tam bylo více služeb činných, tak je to hodná příležitost
pracovat s určitými komparatistickými metodami, čili nedívat se jenom na jednotlivé složky těch jednotlivých skupin, nejbrž dívat se na americkou, britskou, velmi omezeně potom i na sovětskou, omezeně může pouze, ale i rakouské složky, dívat se na tyto podklady a vysledovávat z nich určité vyvozovat závěry. Potom to je, co se týká counterintelligence corps, první útvary vlastně špionáže, dalo se říct proti špionáže, už koncem dubna 45 už přišly první tyto jednotky do Rakouska, aby se dívali v těch posledních měsících. Měli tady úkoly dívat se na vlastní jednotky, tedy chránit je proti případným útokům dalších zpravodajských služeb, takže v době toho obsazení Rakouska ještě tam bylo zejména to nejdřív tady pasivně chránit, nebo v první řadě pasivně chránit americké území, tedy američany obsazené území, a potom se až teprve soustředěvat na případnou další spíra a špěval kvěkný stát, tedy kroniky counterintelligence policy IC, jenom tady takhle vidíme tu strukturu, tady vidíme zpravodajskou vojenskou službu roku 45 a tady je counterintelligence IC, čili tady vidíme jednak místa, která přímo spolupracují s americkou komisí, tedy spojenců v Rakousku, potom je tady OSS, potom SSU, potom CIG, takže Center Intelligence Group, a vlastně tímto spolupracovali přímo s rakouskými místy, ale byli řízeni přímo z Ameriky, a potom CIG je tam něco jako taková trošičku paralelní struktura, a nyní zejména proti špionáži, a ty úkoly, které jsou tady popsány, tady v této takzvané kronice, tady v této složce, takže s tímto názvem trošičku se vrací až do doby obsazení. A ten pěkný citát, teď cituji. In general, the mission of the counterintelligence corps was to secure our forces from espionage, sabotage and subversion and to destroy all enemy intelligence services. Takže to je vlastně citátek do angličtiny, který prakticky velice se hodil a korespondoval k tomu období obsazení. Jak tedy CIC, nebo jak ty československé služby, jak oni byly, jak na ně bylo pohlíženo ze strany CIC, i britská security, tak CIC si byli vědomi toho, že už bezprostředně od konce 40. let Československé služby zpravodajské byly hlavními protivníky. Je to zajímavé, když se podíváte na tyto zprávy, konec 45. začátek 40. roku, tak tam jsou pořád zmíněno, že CIS je proti. Takže proti těm, kde působí Čechoslovák Intelligence Service. Takže se zdá, že neviděli přesně tím, co mají do ručení STB, SNB, kdože to vlastně byl, nejbrž označovali je CIS v těch svých zprávách. Tak právě v června 55, kde tedy se hovoří, kde CIS hovoří o aktivitě československých zpravodajských služeb od roku 48 až 55, tak tam dokonce přichází závěru, že CIS byla vládná. Jo, je takhle, že vlastně ta československá zpravodajská služba byla ta nejaktivnější v tomto období a proto byla vlastně hlavní protivníkem. Když se podíváme na ty zprávy, tak z toho vychází zajímavý závěr, a to sice, že bohužel mezi řádky vidíme, a je uvedeno, že v jedné z těch zpráv z 53. roku se pěkný citát, že Britové říkají nebo odpovídají na otázku, kolik toho vůbec vlastně víme o československých progresních službách v We merely scratch the surface. To znamená, že říkají, víme, že jsou aktivní, máme jednotlivé příklady, máme jednotlivé sítě, ale tímto sumárum v podstatě si myslíme, že se tady toho skrývá ještě mnohem více toho, o čem nic nevíme. Takže ostatní toho nepíšou třeba tady tak úplně napřímo, na co do takzvaně ve zprávách. Víme, že jsou aktivní, víme, že jsou nebezpeční, ale je tady potřeba ještě mnoho práce udělat, takže takto opatrně je potřeba zacházet s těmi podklady CIC,
mnohokrát, takže je to pouhá část aktivit, které se tam odehrávaly a neprací ASCII. Právě jako vyžaduje evidence veškerého dění československých zpravodajských služeb v Rakousku. Je potřeba do československých podkladů také prostě z tohoto pohledu nemohou ty jejich složky použít ASCII jako prostě přehled jako status quo. Jaké cíle sledovaly podle CIC podle Rakousku právě to tedy z odhadu docela jasně, že aktivity nevycházely nebo nesměřovaly vůči Rakousku jako takovému, nýbrž vůči v Rakousku usídleným západním skupinám, západnímu vojsku, protože to nebylo cílové oblast, nýbrž to byla operační oblast, to je důležité vidět. Proto tedy pro ty counterintelligence a pro CIC z toho vyplýval závěr, že je potřeba zakročovat proti činnosti československým. Případně tedy šlo o to, jelikož Československé služby sbíraly zejména informace z vojsk, tedy o mocnosti spojenců, o ekonomice, nejen z vojenského hlediska, o ekonomice, o politickou situaci, o vědeckých výzkumných projektech a také. A prvním nejdůležitějším cílem, tak jak to vidělo CIC jako cíle československých zpravodajských služeb, bylo získání zkušeností o tom, co se děje nebo co se podniká vůči Československé republice jako takové, čili takové to snaha o špionáž v České republice. Takže to byl také cíl, který sledovali, ale že také vidíte, alespoň teda ze strany CIC, tak to popsáno. A to, co už tady bylo opakovaně zmíněno, že tedy postup proti emigrantům, proti utečenským skupinám, proti emigrantským skupinám krajanů tedy. Takže to bylo také bodem programu a podle CIC tam šlo i o sledování zpravodajských služeb mocnosti. Co se týká metod československých zpravodajských služeb v Rakousku, tak jak to vidělo CIC z těch zpráv, bylo poměrně jasné, že se zejména soustředěvali na oblast human intelligence, čili získávání informací pomocí sítí, získáních regulovaných agentů, informátorů a podobně. Podle CIC to byl s velkým odstupem nejdůležitější část, byla nejdůležitější část aktivit. Proto se dnes budu soustředovat zejména na tady toto oblast, protože skutečně tady toto je v materiálech CIC nejvíce popsáno. Jedno konstatovala CIC hned od počátku, a to sice, že v počáteční fázi, to znamená tak do roku 49, do roku 50, dalo by se říct, že to prakticky nebyli vlastní lidé, kteří byli aktivní v Rakousku. To znamená, že tady ty akce, tak jak to viděla CIC, byla řízena, ty akce řízení zejména z Československé republiky a ty nacistické aktivity byly získávány spíš externí lidé. Lidé držící se v Rakousku nebo i Rakušané. Centrem zde podle CIC bylo Brno nebo také Znojmo a některé aktivity byly řízeny přímo z Prahy nebo alespoň takhle to popisuje a vidí na základě výsloku, výslechu z těch, tedy z agentů a informátorů z IC. Většinou tedy ti získaní, ti rekrutovaní spolupracovníci, když potom přišli do Československé republiky, takže probíhal rekruting taky v Československé republice, alespoň to takhle říká CIC, byly vždycky očekávání dvěma, třemi spolupracovníky a vždycky za ně bývali zodpovědní, bylo to více lidí, alespoň do takového roku 55. Když roku 49 se stávala stále aktivnější rezidentura ve Vídni, tady vidíte, že ty informace se kryjí ze strany CIC s těmi informacemi, které jsme slyšeli o rezidentuře ve Vídni už dneska. Hlavním motivem pro kolaboraci bývalo, říká CIC, říká zcela jednoznačně peníze. Peníze dlouho nic, takzvaně pak zase peníze. Jiné důvody, jako například
wie zum Beispiel die Unterstützung beim Aufbau von Wirtschaftsunternehmen in Österreich oder auch Sympathisieren mit der kommunistischen Ideologie. Da gibt es dieses Tagline, das heißt Verbesserung, wo allen laut dem CSU sehr, sehr, sehr gute Gründe für die Kooperation. Die Anwerbung, Schienen, so dass sie es hier weiter Frauen stattgefunden zu haben, das heißt, wir haben Gesellschaftsschichten nur. Das hier ist sie, hat sich, sie sind in einem Raum, in dem wir wirklich über 54 schon hervor, der hat sich sehr intensive Gedanken darüber gemacht, wer wird genau rekrutiert, was sind Zielgruppen bei dieser Rekrutierung. Die Grenzbefestigung, dass sie es sich treffen konnte, war schlussendlich alle Gesellschaftsschichten quer gegangen, nicht nur in Wien, generell in Russland, auch vor allem in Russland. Sowohl Amerikaner, als auch Britten viele Hinweise darauf, dass die tschechoslowakischen Dienste bei diesen Aktivitäten gezielt von sowjetischen Organen in Österreich unterstützt wurden. Bei Umfang dieser Tätigkeiten, das musste der CSU nicht erfahren. Sie hat uns Hinweise aus dem Kongress gegeben, klar und darüber gegeben, wie weit diese Kooperation war. So wurden beispielsweise Personen von den tschechoslowakischen Führungsoffizieren angewiesen, dostane se už k nějakému důstojníkovi, tak už bude všechno v pořádku. Tolik tedy cituji, to byly jeho pokyny. A také je známo, že podle sovětská místa i po určitou dobu vlastně byly konflikty aktivní Čína, aby ty československé aktivity na rakouském území podpořily. Příkladem toho jsme tentokrát našli nejenom v CIA podkladech, nýbrž u státní policie v Rakousku v podkladech, takže tady vidíme tu konkrétní zprávu. A sice to je to relevantní místo, z toho já teď budu celé, ale v podstatě je tady uvedeno to, že podle této zprávy sovětská komandatura přímo na hranici sovětské obsazené zóny vlastně v srpnu v roce 51 nějaké místo v roce Mnohledu v komandatu, že v této komandatuře má určitého informátora, který tady není uveden konkrétně jmenovaní, je tady pouze zmíněno, že, nebo takhle, aby to řekl. Takže tato informace šla přímo, přímo tedy byla předávána rakouskými služkami, Angličané to tedy ale bohužel neopsali, ale prostě jenom z jakého to někdo takhle předal, ale šlo o to, že byl ta komandatura instruována, že do roku do konce září 51 a promiňte, že 200 utečenců se speciálními takový průkaz o radikovaným politickou stranou mají projít přes hranici a pokud by náhodou je někdo tam zadržel z komandatury, tak mají být bez prodlení poslány zase dál, prostě propuštěný a poslány dál. A pokud by to byl ale někdo jiný, tak mají být zajatí a vrácení sovětským občanům. Takže to je vlastně drastický případ, jakým způsobem měli sověti vliv. A v roce 51, 52, o čemž teda svědčí zprávy státní policie opakovaně, že jednotlivé direkce státní policie byly vlastně
sovětskými důstojníky, kdybych to měla říct nějak tak milé, byly takzvaně navštívány. V rámci toho návštěv se tam informovali, kdo tam zrovna, tedy, jaká je tam struktura, informovali se, co je tady napsáno, jaký má tam ten komandant, ten velitel, soukromé poměry a také se ptali na přechody, jak tam tedy vypadají. Prostě Sověti chtěli mít vyloženě takový na tvrdo si opatřovat přehled o tom, jak to tam chodí a běží. A ty informace měly vést samozřejmě mimo jiné k tomu, aby byly podpořeny československé aktivity. Taková poznámečka, jak to bylo vůbec možné, jak to, že vlastně právě zrovna co se týká toho přechodu hranic, těch přechodů mohly být tak aktivní, protože ta dohoda, kontrolní dohoda z roku 56, tam se totiž konstatuje, je to odstavec 5 a článek 2 a 6, a sice ochrana a bezpečnost spojenců v souvislosti a tak dále. Takže tady se píše, že kontrola příchodu a odjezdu tedy cizinců, že může být zřízena podle potřeb, takže to bylo také takové volně zamlžené a podle toho oni se taky chovali. Narušení hranic se taky chápalo, že tam, že to nebylo jenom narušení té konkrétní teda uvedené části, nejbrž, že to vlastně je i porušení, anebo vlastně zločin a přečin proti té moci jako takové, těm Sovětům, tedy nejenom proti tomu území. Taková aspoň byla argumentace těch Sovětů tehdy, tak to si to vykládali. Tady píše, že i co se týká tady tohoto přesného informování a jakému vyhrožování, kdo jak kdy může přecházet přes ty přechody, tak vlastně CIC tady tomu nepřizuzovala až tak nějaké významné místo, větší nebezpečí vyplývalo potom, protože tady ti utečenci nebyli pro ně tak zajímavé, ale zejména to rekrutování těch dalších spolupracovníků v rámci země, to se CIC jmenovala víc. Rovněž tedy určitá aktivní opatření jsem tady zmiňuji jeden z těch bod, je vlastně unášení kritiku režimu z Československa ze zrovna CIC také dokládá určité případy a i tady poukazuje na úzkou demokraty těch Slováků se sovětskými okupanty. Nebo tady se okupanty musíme vidět, že tady prameny samozřejmě nelze tak úplně vždycky verifikovat, ale že v roce 54 píšou, že ti, kdo byli unesení jenom z Vídně mezi 47 a 49 do té další zóny, takže to bylo 40 lidí jenom z Vídně, že to byli prostě lidé, co byli unesení a vyslechnutí zpracování a potom poslání do Česk nebo dovedení do Československé republiky. A byly tady zmíněny ty lodě, se proto používaly lodě na Dunaji, které mimořádně zastavili, zakotvili, tam podle těch pokynů domluvených naložili lidi a převezli. Takže toto byly opravdu doložené případy tady v těchto letech, které probíhaly. Takže jaké závěry nám z toho to vlastně všeho vyplývají. Takže v podstatě vidíme, skápáme, nabýváme dojmu, že CIC se přece jenom poměrně dost zabývala a dostala víno o československých aktivitách v Rakousku. Na druhé straně, ale že i oni tady měli značné mezery. A sice nebylo to tady pokryto kompletně, bylo vidět, že CIC viděla jako hlavního protivníka svého, proto jim věnovala tu pozornost a proto jim vlastně věnovala i většinu zdrojů svých lidských bezesporu z těch podkladů. Jsme mohli i vyrozumět nejrůznější aspekty, nejrůznější témata, různé informace, která ne vždy šla úplně ze všeobecně, ale zrovna v Human Intelligence šlo tady sledovat ten komparativní pohled z americké strany, Britové se k tomu částečně taky připojovali. Takový poměrně jaký problém i v rámci Human Intelligence je tedy, že jsou i zde mezery. Třeba ta spolupráce s
sovětskými místy, tady jsou určité pouze domněnky, určité ohledy, aspekty, ale kompletní náhled tady zpracovat není tady možný. Čeká to asi i na další studie, pravděpodobně i na další materiály a až pak budeme vidět více. Děkuji vám za pozornost. Děkuji kolegovi Bakerovi, že nám připomenul, že na bojí na činnost služeb v Rakousku se musí mít také z té druhé strany té pravdecké činnosti a také poukázal na to, že v 50. letech probíhal v Rakousku poměrně intenzivní boj těch politických pravdeckých služeb různých států. A nyní pojďme se Libor Svoboda z toho zrovnotných režimů poslední FRA, který jsme jmenovat Hanzi Písekovi a Libor Svoboda ukáže, že zajímavé materiály se najít nejenom v archivech, ale i na různých dalších místech, kdybychom to tady supermarně čekali. Vážení pane docvrče, vážené dámy, vážení pánové, téma mého příspěvku se vlastně týká do jisté míry všeho, o čem tu alespoň dnes byla řeč, sice práce československých tajných služeb v Rakousku, vědecko-technické, špionážní služby, rozvědky, čili zjišťování hospodářství cenných informací v zahraničí, konkrétně toto případ se týká Rakouska a zřejmě, evidentně, nemám to úplně doloženo, ale pravděpodobně i Německa, do jisté míry. A dotýká se něčeho, o čem se příliš nikdy nemluvilo, o čem se vědělo, že existuje a o čem už žádná zpravodajská služba nerada hovoří, konkrétně přesně řečeno i vlastně naše zpravodajské služby. Týká se ilegálních pracovníků vysazených v zahraničí, čili byli to lidé, kteří pod cizí identitou působili několik let na cizím území a získávali zpravodajské cenné, mohli být zpravodajské cenné informace, snažili se tam vytvořit jakousi vlastní síť. Na tomto téma se u nás nikdy moc nehovořilo, přirozeně protože nikdo neměl příliš mnoho zájmu o tom hovořit. Nenadarmo trojkové svazky, o kterých už nespěla řeč, ilegálů, nebyly předány do archivu bezpečnostních složek, čili jsou stále nepřístupné. Já jsem žádal v případě tohoto konkrétního pána úřad pro zahraniční styky a informace, čistě pro forma, aby se neřekl, že se za to nepokusil. To bylo mi řečeno, že o tom budou jednat, ale že si nemám dělat příliš naděje. To tam má vlastně celou známého přímo v archivu Úřadu pro zahraniční styky a informace. Pro informace našich rakouských kolegů jedná se o českou civilní rozvědku. Ten příběh, vlastně, o kterém já tady budu hovořit, protože týká se jedné konkrétní osoby, o které budu střídavě hovořit jako o Stanislavu Dvořákovi a jako o Heinrichu Písekrovi. Jedná se o jednu a totéž osobu. Na počátku stála náhoda, štěstí, čili že se mě teda podařilo být v pravý okamžik na pravém místě. Jednoho dne, normálně na podzim, přinesl k nám do ústavu na vrátě, jaký si pan Piško z Ostravy. Složku dokumentů, cca 20 dokumentů, již skeny, kromě té fotky Stanislava Dvořáka, která je z jeho personálního spisu. Její skeny vám tady budu ukazovat a ukázalo to tedy, že pan Stanislav Dvořák velmi hrubým způsobem porušil pravidla konspirace, čili dokumenty, které legalizovaly jeho činnost v zahraničí, nezničil po svém snažení, ale schoval si je na památku. Zazděl si je doma v šatně pod podlahou. Když pan Piško, tedy pan Dvořák, umřel někdy v roce 2007, žil v Brně, koupil mi to jeho synu, k tomu se ještě dostaneme, ty vztahy v rodině byly velmi rozpořádané, ale myslím si, že to sem nepatří, tyhle jsme osobní vztahy, nicméně nutný, ale jsme trošku nastít, abychom pochopili ty okolnosti. Podali byt po svém zemřelém obci, který byl skoro už 20 let v invalidním důchodu. Pan Piško rekonstruoval byt, jak říkal, pro svého syna a při té příležitosti tedy v podlaze nalezl tuto složku dokumentu, která bude předána do archivu bezpečnostních složek a vložena do personálního spisu Stanislava Dvořáka. Jsou to spisy té, které legalizují jeho činnost. V té složce se vlastně jméno Stanislav Dvořák neobjevuje. Jsou to dokumenty na jméno Heinrich Pieseker, a sice řidičský průkaz, vystavený v polovině 70. let v Duisburgu, rakouský občanský průkaz Ausweis,
platný do roku 1985 na jméno Hanif Písekr. Úmrtní oznámení Josefa Písekra v roce 1944 vojáka Wehrmachtu ve Francii, což byl tedy fiktivní, no, zřejmě otec Heinricha Písekra. A některé další dokumenty, které dokazují, že pan Dvořák Písekr byl velmi aktivní, on se stal dokonce čestným předsedou obchodní komory Dominikánské republiky v Rakousku. Takže se velmi angažoval ve stycích s jihoamerickými státy. Já tam volím s ním tu prezentaci. To je diplom honorárního konzula z roku 1978. Přímo pro pana Heinze Písekra, který se nalezl, zřejmě pan Dvořák spolu toho nechtěl zdát, tak si to tady schoval. Já jsem samozřejmě potom pátral od pana Piška, jsem zjistil, že dotyčí se jmenoval Dvořák, což mi ustavilo trošku hledání. A hlavně pomohlo to jméno Heinz Písekr. Já jsem se potom nechal vylustovat jméno Heinz Písekr v našem archivu, se k tomu ještě dostaneme, a vyšlo mi, že pan Heinrich Písekr v roce 1970 emigroval přes Jugoslávii a Itálii do Rakouska. Čili to květí bylo uděláno tímhletím způsobem. Vrátíme se tedy k panu Stanislavu Dvořákovi, ten se narodil 6. května 1942 v Brně. Pocházel z rodiny důstojníka Jana, který se narodil v roce 1907. Matka byla v domácnosti. V době okupace pracoval starý Dvořák na cenovém úřadu. V roce 1946 potom jeho otec umírá, rozhodla po skonci války reaktivován. V roce 1946 při cestě na americké cvičení umírá při banální obnově. V letech 1952-1959 navštěvoval mladý Stanislav 11-letou střední školu v Brně Táboře. A po maturitě absolvoval rok vysokou školu ekonomickou v Praze, kterou však z rodinných důvodů opustil. Během studií podával roční praxe, tehdy bylo zvykem v ČKD Praha, pokud jim do mě bílá laměť. Od leta 1962 byl uhelné brigádě na Kladně a 10. prosince 62 se vrací do rodného Brna, kde pracuje v Tesli Brno jako mzdový účet. Dva roky při té příležitosti, jak v jeho personálním spise pracoval u pomocné stráže veřejné bezpečnosti, kde, jak sám píše, když se ukázal vstup do ministerstvu vnitra, získal kladný vztah k aktivitám bezpečnostní složky. Pomocná stráž veřejné bezpečnosti pro naše přátelé z Rakouska byla instituce nebo organizace z civilních pracovníků, kteří měli za úkol pomáhat příslušníkům veřejné bezpečnosti neboli policie v plnění úkolů. Běžně s nimi chodili na hlídky, pomáhali se dopravní akce a podobně, a současně třeba kontrolovali lidi a zahlašovali lidi. Stanislava Dvořáka zřejmě neuspokojoval volat práce účetního. Tady je zajímavé, že na všech pracovištích, kde byl, tak ta účinnost nebyla hodnocena bezvýhradně kladně. Dole o něm napsal, že byl průměrným pracovníkem a že měl dokonce tři absence. V brněnské Tesli zase hodnotil jako chlubila a tlachala doslova tedy. Neuspořádaný osobním životem. Jinak však hodnocen jako dlužný člověk, veselý člověk, aktivní svazák a organizátor. On už během se aktivně organizoval zájezdy do zahraničí a do Maďarska, do východu Německa. Na vlastní žádost byl 1. 8. 1964 přijat do služeb ministerstva vnitra. On chtěl původně nastoupit v Polsku pohraniční stráže a nastoupil nejprve do učiliště pohraniční a vnitřní stráže Bruntále. Jenomže tedy už v té organizaci pohraniční stráž byla přeřazena pod armádu, a on je docela řada příslušníků, tady kolegové, do kterých doznají ty práce s personálními spisy, nechtěl vojáků, chtěl zůstat u ministerstva vnitra. Ale podle určitých náznaků, musím to rekonstruovat čistě z jeho personálního spisu, kde je celá řada odkazů, a to samozřejmě, kdo s tím pracoval, tak ví, že důležitý je ten trojkový svazek, který teda není přístupný. Nicméně i v těch jeho komplexních hodnoceních se něco na základě něčeho hodnotit museli, tak tam museli něco, aspoň něco napsat, něco zmínit. Takže už jsme se o něm tehdy začali zajímat. On potom na učilišti byl hodnocen taky podstatně lépe. Negativní povahové rysy se však jeho služebních posudcích objevují i nadále, potom se to 80 let podstatně zhorší. Je hodnocen jako nezdravě sebovědomý, domýšlivý,
ze sklony kluvilosti upovídali. Vystupování na veřejnosti měl suverénní a okázalé s velkorysým vztahem k penězům. Na druhé straně byla vyzvednuta jeho schopnost navazovat a udržovat vztahy s lidmi. A v přípravkách, potom průběhu toho školení na ilegála, prokázal, že je schopen pracovat za velmi stížených podmínek. Dvořák byl taky velice znatný na tom jazykově, ovládal ruštinu, němčinu a učil se v jazykové škole anglicky. Potom pozitřeně já dokážu s tím vystupovat jeho vztahy k Dominikánské republice, vůbec k té střední Americe, ale podle mého názoru byl asi velmi dostupný i španělsky. Ty španělský předpokládám, ty vztahy na tento region byly, alespoň v Rakousku, v době okupitu velice silné. Karlo Lihovské jsem návštěvníka, který vyskáral ministerstva vnitra 29.6.1966, byl od 10. přijat do služebního poměru u příslušníka MV v hodnosti podporučíka. Současně, jak se píše, byl zařazen mezi utajené části ministerstva vnitra. Původně měl nastoupit už 1. srpna, jenže se ukázalo, že absolvoval základní vojenskou službu. A bylo rozhodnuto, že nebudou ho pouštět dřív po 2 měsíce, že přišlo k dekonspiraci. Tehdy se s ním počítalo na tyto pozice a on tedy nastoupil až po ukončení základní vojenské služby. Nicméně už v té době je evidován jako v zálohách ministerstva vnitra. V civilní rozvědce potom v první zprávě SNB dělal Dvořák rychlou kariéru. 11. dubna 67 byl povýšen do hodnosti poručíka, 71 to už byl v zahraničí. Let poručíka v 75. roce byl kapitán a v 80. roce došel vrchol u svého zestupu u státní bezpečnosti a stal se majorem. Po nástupu k MV byl zařazen do slova svého spise do speciální přípravy kandidátu nelegální rozvědky. Jak jsem říkal, že v podstatě my nevíme, jak dlouho tato škola trvala, podle toho, co jsem odhadoval, přibližně 2-3 roky. Jedno je jisté, že v roce 68 byl podle služebního hodnocení dlouhodobě v Německé demokratické republice, kde se píše, že se připravoval na plnění úkolů. Podle mě se to bylo něco zřejmě určitě jazykově, ještě aby se to podalo němčinu. Počil se s tím zřejmě 100% prioritně pro německojazyčné oblasti. A po absolvování školy pracoval na legalizačních úkolech a podával zprávy vnitřnímu zpravodajství, čili spousta způsobem, aby si, jak se říká, přičichnul ke všem těm způsobům zpravodajské práce. Vlastně o těch nelegálech se literatuře moc nepíše, snad výkon takový obsáhlý rozhovor s nelegálem, kterým nemenuje, měl Karel Pacner v svém 4. díle dějin československých zpravodajských služeb, a teď ten předtím titul nevím. Jak tedy o tom hovoří, kde se s tím člověka vzpomíná, nicméně žádné podrobnosti o tom nemám. Nasazen do zahraničí byl Stanislav Dvořák, tedy už pod jménem Heinrich Pieseker, v srpnu 1970. Pro cestu do Rakouska byla jako krytí využita falešná identita na jméno Heinrich Pieseker, který se narodil 17.3.1943 ve Vídni. Zemřel zřejmě na území bývalého protektorátu. Pieseker bydlel v Novém Vesci, pokud se Praha Východ, kam se nastěhoval v dubnu 1970, čili půl roku před svým odchodem do zahraničí. A přibližně v této době nastoupil jako televizní mechanik do Tesly kovoslužba Praha. 22.8.1970 odcestoval na povolený zájezd do Jugoslávie a Itálie, který měl trvat celkem 17 dní. Vrátil se tedy měl 9. září, což k čemuž už nedošlo. A takhle to nastalo zvadku těch emigrací 70-71, kdo to trošku znáte, tak víte, že fakticky ta státní bezpečnost po tom obrovském návalu emigrantů začala s tím vyšetřováním pozdě, cca roky 71-72. Po Pieseckerovi se začal schánit jeho podnik Tesla. Psali teda, že dovolená mu měla končit už 28. srpna. A oni sami podali žádost na veřejnou bezpečnost už v říjnu nebo v listopadu 70, aby Heinze Pieseckera našli, že tady po něm oni nemají žádné zprávy. A když se dozvěděli teda, že chci z toho zahraničí, tak tam je stížnost, že je o ničem neinformovan, jak tehdy bylo povinností. Při tom prověřování se potom přišlo na to, že Heinze Pieseckera, jak jsem říkal, že všude krátce půl roku, ve Vesci bydlel na privátě, že ho tam nikdo nezná.
Příslušník státní bezpečnosti, který to vyšetřoval, jak se poučí Buchar, napsal na závěrečnou zprávu rukou. Je to nějaké divné. Nikdo ho nezná. Zaměstnání ho nikdo nezná. Oba rodiče zemřeli. Podle toho tak měl pracovat ve Vimperku. Je to zřejmě jako státní příslušník. Skutečně tady se potom potvrdilo, rakouské velvyslanectví v notě ze 17. 1971 potvrdilo, že Heinrich Písek je rakouský státní občan. Tudíž trestní stíhání proti Heinrichu Písekovi bylo 1972 zastaveno a Československu se vzdalo jakýchkoliv snah Heinricha Píseka jakýmkoliv způsobem postihovat. A tady vlastně začíná v té době už několikaleté působení Stanislava Dvořáka alias Heinricha Píseka v Německu, které nám vlastně tady ukazují ty dokumenty. Tohle to je jeho řidičský průkaz, který byl vystaven v Duisburgu, který by mě tady otce trošku přibral v těch letech, když se to bude po těch 10 letech. To tedy mě naznačuje, on se o tom nikdy nemluví, on se vlastně hovoří o Rakousku, ale fakticky mohlo být jak Rakousku, tak Německu. To mi z toho píše se, že byl myslet v zahraničí, ale byl to rakouský státní občan. A jak tady dokazuje, kdo to je, Karl Písek, který je to vlastně poznání to jeho umrtí. Měl by to být tedy otec toho dítěta Heinricha Píseka, existenci toho dítěta, já nepochybuji samozřejmě. Dítě se narodilo, ale během války, jak to bylo, zemřelo. Takže je to vzpomínka na Karla Píseka, by tohle se našlo právě v té složce, kterou měl pan Dvořák se zděnou šatně. To je občanský průkaz Rakouska. Opět tedy vidíte Heinricha Píseka. Průkaz platil až do 12. března 1985. Je zajímavé, že mohl by se stažený v roce 79-80. Jak jsem pochopil pravděpodobně na vlastní žádost, protože se tehdy oženil. Seznam jeho manželka byla Letuška, byla to československá státní občanka, což je docela zajímavé, takže z toho dvě usudu, že zřejmě občas jezdil na návštěvu Československa. To je takový jinak. Tohle je už doklady o jeho aktivitách. Vidíte, že prezident obchodní komory Dominikánské republiky v Rakousku, což si myslím, že tedy se mu povedlo legalizovat se velice dobrým a slušným způsobem. No, ale to se snáhle. Ale vlastně to se snáhle. To jsou to jeho doklady, které se týkají vlastně v podstatě jeho existence v Rakousku. Jo, čili, a tohle to opět, to je jeho vizitka, kterou ukazoval lidem. A tohle další, to poslední. On, co vlastně v Rakousku dělal? Době, podle hodnocení, které zřejmě z takového první hodnocení po jeho stažení z 15.1980, tak některé jeho dílčí výsledky měly značný přínos pro národní hospodářství. Podle zprávy se jednalo o několik technických dokumentací elektronických zařízení, jež znamenaly cenné úspory ve finančních nákladech i v čase, který by musel být jinak vynaložen na výzkum a vývoj. Čili jsme tam jednoznačně Stanislav Dvořák byl nasazen na hospodářskou špionáž. Tady se potvrzuje to, co bylo tady v případě Swarovsky, že ta kontrarozvědná ochrana těch soukromých společností nebyla taková na takové úrovni, jak by asi občas měla, protože bylo to zvyklý řešit v podstatě formou patentů a podobně, tohle to československá strana řešit nechtěla. Navíc v 70. letech se ukazovalo, že to Československo začalo zaostávat, těžší zápas ekonomicky a technicky velmi razantním způsobem, takže tím způsobem se do jisté míry nahrazoval ten odchod odborníků a migrace a celá řada potíží v tom národním hospodářství, které tehdy v Československu bylo. Podle hodnocení pan kapitán Dvořák během let u první zprávy získal vyškolení a 6 let praxe. Podle mě to bylo 9 nebo 10, jako servisní technik periférních systémů počítačů. Pracoval na systémech Gamma, Hazeltine,
Inforex 1300, 1301, 1303, jak jste tady viděli, jsem odpověděl počítače. Na systémech Inforex 5029, disk drive a disk drive firmy CDC, čili u celý řady firm, které v těch 70. letech byly relativně známý. My bohužel neznáme přesně podrobnosti. Já se tím domnívám, že i tohle je důvod, proč zřejmě Úřad veřejné styky a informace nikdy neodtajní ten trojkový svazek. Je to to, o čem jsme tady bavili. Možnost šel k soudní žalob z řady firm, protože evidentně docházelo tady k úniku informací, že se tam byl nějaký výzkum a předával informace týkající se vývoje počítačových systémů. Já si myslím, že to je i z tohoto důvodu se to naší straně moc nechce. Je to můj názor, tedy čistě soukromý, který tady takhle prezentuju, protože by z toho byl zřejmě velký problém. Stanislav Kořák nebyl žádným velkým špionem, si myslím. My vlastně vůbec dneška nevíme, kolik lidí s podobným osudem se v tom Rakousku nebo v Německu nacházelo, evidentně nebyli jediní. Ale byl tady jediný, který se nechtěl rozloučit s těmi vzpomínkami a nechal si je tedy doma. Jaké potom byly osudy Stanislava Kořáka? On byl stažen v řejmě v roce 79 po začátku roku 1980. Podle služební hodnocení se ukázalo, že jeho možnost, aby zůstal u první zprávy u civilní rozvědky, nebyly možný. Pravděpodobně nebyl dekonspirován, ale důvodem jeho stažení byla dlouhá doba, co pobyl v zahraničí, řekl to tedy, že to je vlastně v roku 70, roku 79, za celá dekáda. Musel být psychicky nesmírně náročný a byl zařazen na krajskou zprávu Sboru národní bezpečnosti zpráva STB v Brně. Tam procházely různé funkce a ukázalo se, že tehdy už major Dvořák, že ta práce v letě se na něm trošku podepsala. Za prvý dospěl. Oženil se taky, když jsem měl 30 letech, v zápěti měl dva syny, to jsou ty špatný vztahy. Potom se oženil ještě jednou s oběma manželkama, měl velmi špatný vztah, který vyústil až fyzické napady. Takže si manželky stěžovaly, ta poslední manželka, tatová manželka se stěžovala přímo u jeho nadřízení. Dvořák nerespektoval ani příkazy, tady už padlo, že příslušníci STB, když skončili, když byli v zahraničí, byli v lokaci, to znamená, že nemohli vycestovat do STB. Stanislav Dvořák to vůbec nerespektoval, takže byl několikrát kázeňsky řešen, že se třeba vycestoval do Maďarska, do východního Německa, a že potom uvědomil svoje nadřízené. Takže byla taková trošku, jak se říká, neřízená střela a evidentně podle toho spisu les na nervy úplně všem, nejenom manželce, ale i nadřízený ve zprávě státní bezpečnosti. V roce 1988 odchází major Kořák do předčasného invalidního důchodu. Potvrzuje se to, co už tady říkali v předcházejících těch referátech, to velký vypětí psychický. I když teda můžeme se povědět o tom, že dotyčný teda byl pracovník nějakých firmách a předával v úvozovkách jenom špionážní informace, ale tam bylo normálně stálo, že ještě vykonával běžnou agenturní zpravodajskou práci, takže pravděpodobně vykonával i některé jiné práce, kontakty třeba i se spolupracovníky, třeba měl prověřování některých lidí a podobně. Takže to velké psychické vypětí se na něj určitě podepsalo, jak tedy zdravotně, tak ve vztahu k ostatním lidem. A ty negativní vlastnosti, o kterých se tady hovořil, které byly v těch 60. letech, už jeho spisek se po 10 letech nasazení v zahraničí, no pak bude. Takže to je zatím, prosím vás, všechno, co já mohu říct o Heinrichu Pisekrovi, ale o Stanislavu Kořákovi, alias Heinrichu Pisekrovi. Do budoucna bych chtěl alespoň částečně ještě ten výzkum zjistit vlastně, jaká byla jeho činnost v Rakousku, protože z mého pohledu je to docela unikátní možnost, jak nahlídnout do osudu člověka, který pod cizí identitou strávil celou řadu let v zahraničí. Já to bych skončil, moc krát děkuji za pozornost. Já děkuji všem třem přednášejícím za jejich příspěvky a nyní je to dávám vám, co se mě vyřádili a mohli s nimi výdaní dotazy potrápit. Pokud mají mnoho dotaz, prosím. A Katka? Říkáme na mikrofon chvilku. Já bych se ráda zeptala Honzi, děkuju mu za výborný příspěvek a zeptala bych se, ty jsi tam zmiňoval Jiřího Starka, pokud se nepletu.
Mohl bys mi říct něco k jeho postavě? Budu velmi stručný. To je Jiří Stánek, se v tom svazku objevuje jako diplomat, jako kulturní ataše československého velvyslanectví. V tom rozvědném svazku je připsáno, že tedy fungoval jako ideologický spolupracovník. Pravděpodobně ta vazba se státní bezpečností v jeho osobě byla velmi silná, protože tuhle pozici a ty výsledky v komunikaci s Cilkem zajišťovala až do července 1967. Pak byl z ambasády stažen a Cilka si převzal přímo Bittmann, který s ním tedy komunikoval až do toho svého útěku na začátku září 1968. Ten Stárek pravděpodobně, já jsem to úplně detailně neskoumal, ale pravděpodobně zůstal v zahraničí po roce 68. A je v tom svazku naznačeno, že československá rozvědka měla obavu, aby nerozkryl v Rakousku nebo v Německu lidi, s kterými přicházel do kontaktu. Takže tam je naznačeno, že také emigroval, rozvědka mu dala krycí jméno Mladík. V tom svazku se objevuje pod oběma jmény, jako Stárek, tak jako Mladík. A jsou tam jím podepsané stvrzenky po zkuskách s Cilkem, kde jsou i detailně rozepsány jednotlivé položky, alkohol, pohoštění a podobné záležitosti. Někdo další? Prosím. Dobrý den. Moje vystoupení bude mimo tu předpokládanou diskuzi. Chtěl bych poděkovat za to, že jsem se této konference mohl zúčastnit, když v daném oboru jsem laik. Jmenuji se Oldřich Zadražil, jsem kronikáře města Tlče a od roku 1990 vydávám zpravodaj Mezprenské listy, který jste si mohli někteří prohlédnout. Nechci vůbec zdržovat, mám tady před sebou klíče od věže kostela svatého Jakuba, to je ten tady naproti, a nechci vám narušovat program, ale pokud byste někteří vás vyšetřili čas, měli zájem, tak vás zvu na výstup na pochod věže kostela nebo do ambitu kostela, kde máme pozoruhodné pamětní desky obětem první, druhé světové války. Je to kostel, kterým prošel v listopadu 1437 císař Zikmund, když vedl docela významné jednání s vyslancem papeže a bazilického sněmu. Nakonec byste kráčeli i stopy Bruna Krajského, který tady v 80. letech vedl rakouskou delegaci při setkání s československým představiteli Československa. Nechci narušit, chci poděkovat, máte zájem. Pokud na závěr tady počkám a kdo budete chtít, můžete se se mnou tam podívat. Děkuju. Tak já děkuji za zajímavou nabídku a ještě tam nemám věci, jak se ptám. Ja, ich hätte eine kurze Frage für den Libor. Vielleicht habe ich es auch überhört. Allerdings der sehr spannende Fall, den du vorstellst, hat mich ein bisschen an einen anderen Fall erinnert. Und zwar über einen Mitarbeiter der Residentur, der für die sogenannte illegale Spionage zuständig war. Dieses sehr spannende Kunstwort für eine österreichische, also für die deutsche Übersetzung ist das ein Terminus technicus, der ein Widerspruch in sich ist. Auf jeden Fall war dieser Mitarbeiter dafür zuständig, in Österreich Identitätsdiebstahl zu betreiben. Also dass man österreichische Identitäten irgendwie organisierte für die eigenen Leute im Ausland. Also nicht um sie in Österreich einzusetzen, sondern diese Leute dann teilweise jenseits des Atlantiks zu verwenden, als Österreicher getan hat. Jetzt wollte ich dich fragen, dieser konkrete Fall eines, muss man sagen, Schläfers, oder dass ein Mann so eingeschleust wird,
Ist das auch eine Form der illegalen Spionage, die jetzt aber von außerhalb Österreichs funktioniert? Oder wie muss man sich das vorstellen, dass der nämlich auch in der Frage, wie wurde so ein Agent geleitet? Wurde der von der Residentur geleitet, weil dort saß eben zuständig für illegale Spionage? Oder war er komplett auf sich allein gestellt und schwamm da in Österreich herum und musste daher auch, hatte der Herrn schon auf diesen Bruder im südlichen Rakouska nebo a teď musel operovat nějak sám, ponechán sobě s tím velkým tlakem. Já si myslím, že 100% teda se ta míra samostatnosti byla velmi vysoká. Nicméně byl pověřován úkoly právě tím, že tady se píše, že dodal řadu těch výzkumných zpráv. Ukazuje tady, že musel být 100% s někým v kontaktu. Pravděpodobně ta rezidentura je úplně nejlogičtějším způsobem, jak mohl být řízen, ale mně se tak aspoň některý náznaky naznačují, že země měl ten svůj vztah, že je do Československa. Že je možné, to si myslím já, co to bych ví, že byl řízen přímo odsud, jestli mi rozumíte, jo? Že to možná šlo i mimo tu síť rezidentury. Jo, jako to, je to taková hloupost. I to, že se vlastně seznámil s manželkou, jak se uvádí letuškou, během cest, to tam uvádí. Já si opravdu myslím, že to šlo mimo rezidenturu, že to bylo řízené přímo centrálou a ty zprávy potom byly předávány přímo přes Prahu. Asi to bylo vnímáno i jako bezpečnější. A co se týče těch krádeží identit, ty matriky, hlavně po sudeckých Němcích a z dob války, byly celým zdrojem pro všechny, kdo jakýmkoliv způsobem chtěli vytvořit lidi, kteří se sice třeba narodili a pak v době války zmizeli, víte sami, ty plošní bombardování a takový, čili já jsem vlastně nedohledal, jak ten malý, ten skutečný hlavní písek je zemřel, ale zřejmě zemřel při bombardování u nás za války. Ten člověk samozřejmě už nežil v době, kdy vystupoval jako řídící osoba a myslím si, že takových případů bylo spousta. Že právě ta válka, ty přesuny, etnické přesuny a lidí v té střední Evropě vytvářely proto úplně ideální skvělou možnost, jak vytvořit lidi, kteří sice se narodili, ale neexistovali. Takže sice existovali, ale vytvořit jakýsi jejich druhý život, který neměl nic společného s tím skutečným životem toho nebojího, jak toho miminka zvětý z animality za války, toho Lenicha. Ale osobně se domnívám, ale že tohle můžou využívat různý zpravodajské služby. Někdy v těch případech to zkrátka je potřeba. Já bych nechtěl, já jsem přesvědčen, že to dělají všechny zpravodajské služby tohle. Je to samozřejmě vyžaduje to teda, proč člověk, který vstupuje po cizí identitou, opravdu nervize železa. Já jsem tady ukazoval v případě Stanislava Dvořáka, tak potom se to zaplatil opravdu na rozvratem osobního života i svého zdraví. A v podstatě se časnou smrtí zemřel v 55 letech, což vlastně dneska, v 60 letech tak nějak. To vlastně není žádný věk v současné době. Darf ich die Frage auf Deutsch stellen? Mein Name ist Herbert Tischlens von Radio Y, oder warum heißt es Neumann, ein freies Radio in Österreich? Wir sind grenzüberschreitend. Meine Frage ist, gibt es Unterlagen bei Ihnen, eine Liste etwa von Österreich absolvierten Personen, beobachteten Personen, die sind in Deutschland, in den Staaten, in der Nun, das Problem mit den österreichischen Akten ist, das hat mein Kollege Lese gestern auch schon ausgeführt, dass hier es zu tun haben mit auch relativ strengen Zulassungsbeschränkungen. Přísnými omezeními přístupu, to znamená, že ten přístup zde, když už se k něčemu dostaneme, zde tedy v Rakousku, tak se můžeme dostat do různých těch případových zpráv, studií, ale to, co máte vy na mysli, tak to jsou vlastně případy jednotlivé složky jednotlivých případů.
A co my víme, tak je to až 3/4 veškerých aktů, ale tady problém je tady to blokování toho utajení na dobu stále. Znamená to opravdu, jak říká svatý název, že jsou přístupné a utajněné až 100 let po jejich založení. A takže v tomto jsme vůbec ještě nemohli zastoupit se tou agentou zabývat, protože se ptáte, že by to člověk rád viděl, to je vyloženě logické, je to na snadě, ale je tady vůbec otázka, problém, kdy se vůbec dostanou k přístupnosti, které budou přístupné. Tady je nějaká informace, jak pracovaly rakouské tajné služby, ať už rozvědka nebo kontrarozvědka v tomto regionu, kde třeba měly nějaké venkovské služebny, eventuálně kde byly nějaká místa těch úřadové, protože předpokládám, české tajné služby měly státní bezpečnost v každém okrese, měli pobočku úřadu nebo něco podobného, tak vdali je nějaká informace, vdali rakouské tajné služby, ať už rozvědka nebo kontrarozvědka, měla někde v Rakousku jakoby pobočky tady u hranic, mimo Vídeň. Děkuji. Příklad, který jsem ukazoval, byl zrovna z Dolního Rakouska, vůbec to nebylo. To je první věc a vlastně, abych vám odpověděl, tak postačí, když se podíváme na strukturu výkaznictví nebo těch zpráv pro zpravodajství služeb. Takže jednak byly od těch zemských služeben, měli z jednotlivých zemí, z těch jednotlivých spolkových zemí, Štajerák, Štýrsko a td. Takže to bylo v podstatě do takové poloviny 60. let takto a potom také vidíme i týdenní zprávy z části, které pocházely ze policejních služeben přímo do Vídně a to byly i služební z části na hranicích. Takže nejsou informace a zprávy úplně ze všech služeb, to by se musel člověk podívat, odkud to vůbec přicházelo celkově. Ale ano, pocházelo ty zprávy i z jednotlivých služeben. A já jsem zaregistroval, že vojenské útvary Československé armády měly kolem sebe hlídky z vojáků, které si zapisovaly výskyt Rakušanů podle státní poznávací značky na automobilech. A ty vojáci na té hlídce to museli vždycky na konci dne předat vojenské kontrarozvědce a ten důstojník vyhodnotil, nebo asi předběžně vyhodnotil, jestli toho občana je potřeba více sledovat nebo ne. Předal ten poznatek státní bezpečnosti a ta si ho potom přesouvala do Rakouska, případně ke sledování toho Rakušana. Zažil jsem to konkrétně v Trenčíně, v našich kasárnách, kde se tato práce prováděla pro vojenskou kontrarozvědku a speciálně na Rakušany. Takže my jsme to schválně sabotovali a zapisovali jsme všechny Maďary a všechny Poláky, kteří tam přijeli s cizí značkou a Rakušany jsme nezapisovali. To byly takový, prostě taková doba v 83. roku. Já teda tohle to můžu osobně potvrdit, to by svůj zákon německé služby v roce 80. let bylo naší povinností nás, co jsme sloužili na bráně, zapisovat veškeré cizí poznávací značky, které projížděly kolem kasáren. My jsme myslel, že jsem taky rozmyslel, protože se to flákalo. Ale nicméně ty seznamy jsme byli povinni zapisovat a dokonce řeknu takovou historiku, která se týká února 91, či už po převratu tehdy, pamatujete, se byla na první invaze do Kuwaitu, Saddama Husajna, takže se znovu vyhlásila tato povinnost a za jedním kolegou, za jedním spoluvojínem tam přijel stejnic, to byl Polák s polským Fiatem. Na bráně byli mladí vojáci, kteří vypašení viděli cizí auto, nebo znali Poláka, tak zmobilizovali celý kasárna a tady polský Fiat byl vyslán u vás. Všechno by ho sledoval, že ta paranoia tam skutečně existovala, musel se to zapisovat. Tyhle ty věci, byla to naše povinnost, moje.
Já bych chtěl doplnit jenom takovou maličkost. Já jsem odcházel z vojny v roce 1966 a mně osobně se stalo, že náčelník kontrarozvědky vojenské mě navštívil a verboval mě. Čili oni měli za úkol i verbovat takové prostě mladé lidi tady do těchto zpravodajských služeb. Takže se mnou hovořil o tom, jak se budu mít dobře a jak budu cestovat a tak dále. Takže to je jenom taková jako poznámka. Ich habe in Wirklichkeit nur eine ganz kleine Ergänzung zu dieser Thematik jetzt. Also das ist überhaupt keine Besonderheit der Tschechoslowakei. Weil auch in Österreich, ich weiß das von Zeitzeugeninterviews, war es beim militärischen Abwehramt. Also es gibt in Österreich hier nicht nur die Staatspolizei, sondern auch die Militär, eine Nachbarleitung, die sich auch in Österreich hat. Also in Österreich haben diese Mitarbeiter, die offiziell normalen militärischen Zwänge haben, die v přechodech hranic měli zapisovat čísla aut a zapisovat profily pohybů. Takže to, co se dělalo na jedné straně železné opony, se dělalo i na její druhé straně. Problém u této záležitosti je, že jsme tady už vlastně víckrát zmínili, že byl první průlog u těch akt té státní policie, ale některá akta se vůbec neví, kde jsou fyzicky. Komplexní situace. To je relativně komplexní situace v Rakousku. Ona ta kontrazvědná ochrana registru fungovala vlastně po celou dobu toho režimu a v něj od roku 68 byla rozšířena sovětskou armádu, byla speciálně pod kontrolou. Já se tam, jestli mají ještě nějaký dotaz. Pokud ne, tak já bych ukončil třetí blok a dám asi slovo Honzovi. Nebo ještě někdo vás vás? Tak pan Lesiak, omlouvám se, pan Lesiak, pojď konferenci. V Kazachstánu, okej. Okay. Jan, eigentlich habe ich gedacht, dass du mit mir das sagen wirst, aber ich sage gerne. Alleine, aber du bist herzlich gerne eingeladen. Das klidně řeknu něco i sám, já tě tady rád vyzvu, protože jsi hostitel. Mě na závěr zůstává už mnoho, co bych řekl, kromě osobního dojmu, že tady toto zasedání bylo velmi úspěšným zasedáním. Myslím si, že to, co jsme zahájili v roce 2012, jsme dnes ještě neukončili. Téma jsme vlastně ještě více rozšířili a naše výsledky ukazují, že máme ještě mnoho práce před sebou a pracujeme s tématy, která jsou opravdu relevantní. Jak jsem říkal včera a dneska znovu naznačoval, co se týče metodiky, otázky metodiky, tak tomu bych rád ztratil ještě pár slov a uvedl pár bodů, když si analyzuji, co jsme slyšeli v těch různých dnech za poslední dva dny, byly to různé konkrétní případy, kde se ukázaly různé ty facety a potom v prvním bloku jsme dnes mohli tvořit s mými kolegy takový strukturálnější, obšírnější přístup a teď v závěru jsme zase slyšeli velmi zajímavé případy a jak bych tak řekl, ještě i takový ten alternativní pohled na zdroje, kdy se jednalo o tu americkou agenturu. Myslím si, že když budeme takto úspěšně úzce spolupracovat, měli bychom v budoucnu se snažit v těch aktivitách se domlouvat také trochu na té metodice spolupráci. Že když takové ty případy budou zpracovávány, i když vím, že kolegové z institutu jsou profici, protože jsou jediní přímo ústroje, ale když se pomyslí na náš
náš přístup, tak si myslím, že některé parametry, některá data by zase nám pomohly, kdybychom je mohli zpracovávat podle určitého schématu. Ta přidaná hodnota by potom byla, že naše výsledky by zase pomohly ty jednotlivé případy hodnotit z hlediska jejich relevantnosti a v nějakém třeba širším kontextu by bylo možné analyzovat. Naše tematika je opravdu velmi komplexní, takže myslím, že bude zaměstnávat ještě mnoho generací výzkumníků. Já bych tímto chtěl vlastně dospět k takovému závěrečnému pohledu. A na úplném závěru nechci už příliš mnoho hovořit. Domnívám se, že i diskuze ukázala, že témata byla přijatá a pochopena, to ukázala ta živá diskuze. Já bych na závěr chtěl ještě jednou poděkovat jednak publiku, které bylo vlastně účastno ještě mimo odborníky. Máme velkou radost, že je o to takový zájem a vůbec navíc ještě oceňujeme účast jeho excelence pana Velvyslance. Ukazuje to, že jsme na správné cestě a chtěl bych ještě apelovat na to, že my jako historici a vůbec Institut pro studium totalitních režimů, které má více zkušeností ještě než my, že si musíme všichni dávat pozor, abychom se nedostali na tenký led při našem výzkumu, abychom nešli až do sféry, kdy bychom mohli mít co dočinění s trestně právní oblastí, takže abychom byli vždy pečliví, odkud které informace, z jakých zdrojů pocházejí, odkud prostě čerpáme. Můj zcela závěrečný dík jde směrem k organizačnímu týmu tohoto zasedání, který nám otevřel jednak dveře do tohoto překrásného areálu. Jsme velmi rádi, že jsme mohli tady pobývat v objektu Masarykovy univerzity. A samozřejmě vždycky myslím i na ostatní, jako například na archiv, který opravdu odvedl skvělou práci. Vidíme, že přeshraniční spolupráce opravdu žije i z hlediska civilní společnosti. Myslím, že tato tematika se týká opravdu obou stran. Děkuji kolegům Rosovi a Karlosovi a na závěr také magistře Kubátové, která opravdu odvedla skvělou práci, protože nám připravila úplně skvěle sestavený balíček. A chtěl bych poprosit také, abyste možná poděkovali i potleskem těm, kteří nás podpořili tam vzadu, a sice je to tým tlumočníků a techniků, kteří to umožnili hlavně nám, rakouským účastníkům, abychom. A možná, že Jan, chcete ještě něco říct si na závěr? Dámy a pánové, také za mě velké poděkování všem, kteří připravili tuto akci, to znamená nejenom kolegyni, které tlumočili, byly tak laskavé, tlumočili naše myšlenky, všem účastníkům. Dále samozřejmě si vážíme účasti pánů velvyslanců i zástupce rektora Masarykovy univerzity v Brně, který nám umožnil konat tuto akci v takto krásném prostředí, jak už říkal Filip. Za mne si myslím, že jsme po zkušenosti z loňska v RAPSu i nyní v Telči udělali, myslím si, velký kus k poznání vzájemné minulosti, která, jak ukazuje ta zkušenost, měla spojovat, ale v podstatě rozdělovala ty oba státy do vzájemně protichůdných pozic. Činnost zpravodajských služeb Československa se, to tady vyplývalo z těch referátů, jak si řídila velmi
zájmy také sovětských tajných služeb, jejich prioritami a zde jsme, myslím, leco naznačili, že bez znalostí sovětských archivů nám ta závěrečná tečka za tou větou stále ještě schází. Já bych byl rád, kdybychom mohli pokračovat v této tradici konferencí, protože se ukazuje, že to rozkrývání vzájemné minulosti, ať už jde o působení československých zpravodajských služeb na území Rakouska, je velice potřebné a nutné. Je to očistný proces, který ukazuje, jakým způsobem totalitní režim v Československu pracoval proti nejenom svým krajům zahraničí, ale proti bez svobodné společnosti na územích demokratické, tehdejší demokratické Evropy. Mám naději, mluvili jsme o tom s kolegou Miklovičem, že by příští ročník mohl být třeba v Bratislavě, protože by to bylo symbolické. Československo sice ještě neexistuje, ale zdůraznil by se tím ten slovenský aspekt a to, že Československo bylo dnešní Česká republika a Slovensko a zdůraznilo by se také, jak důležitá vazba a poznání zdrojů třeba i ze slovenských aktivů pro poznání této problematiky, jak je to důležité. Současně bych byl rád, kdyby došlo i k realizaci naší publikace, jak z konferenci v REPS, tak z konference v TELCHI. Proto bych apeloval na všechny přispěvatele, aby se pokusili dodat v rozumném termínu Kateřina říká do června příštího roku, aby zúraznil ten příští rok. A abychom mohli i tou knižní publikací ukázat, že ta spolupráce s našich dvou organizací, to znamená Ludwig Boltzmann Institut a Ústavu pro studium totalitních režimů, má konkrétní podobu v této oblasti. Je to důležité. Děkuji vám.